Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, kudy běží zajíc? Nová sezóna, už ani nevím která, ale v každém případě 136. oficiální díl je v tuto chvíli ve hře a máme před sebou novou sezónu a s ní samozřejmě také nějaké ty změny, tak uvidíme, jak moc nám to, vám to bude chutnat. A jak moc zajímavé to pro vás bude. V každém případě pojďme to rovnou vykopnout bez nějakého dlouhého čekání. Jeden z nejhezčích příspěvků v dosavadních komentářích si tady můžeme dát. Nahatý Mirek tam běhá za mnou. Baník, píčo, přesně tak, i o něm dneska bude řeč. A mluvit o něm bude mimo jiné také Jan Vacek. Nazdar, Vacíno. Nazdar, Volové. Začínáme teda s Ostra Baníkem. To je... Jaký je tvoje léto zatím, kamaráde? Hele, moje léto je dynamický v mnoha směrech, protože se to hodně mění, nevím, jestli na to dneska narazíme, nebo až někdy v čase, ale tak ty zhruba víš. No, teď jsem se vrátil, cože? No, pochlup se. No, budou možná u mě nějaké změny, co se týče zaměstnání a formy toho, co budu dělat a jak to budu dělat a s kým to budu dělat, ale myslím, že na to ještě přijde čas, že to ještě bude možnosti někdy říct. A byl jsem v Rakousku, teď se Spartou, což bylo fajn, protože to je v horách, Korutany, že jo, pěkný počasí, teď jsem od soboty, od neděle jsem zpátky v Čechách a mě ty vedra teda, jako musím říct, moc nebaví. Jako. Já trpím tady v tom počasí, se přiznám. Tak... Já jsem už si zvykl, momentálně tady máme 36. Ty vole, tak to by bylo špatný pro mě. Jako. To já jsem podzimní zimní člověk, jako no. Já moc tohle to nedávám, teda se přiznám. Jako. No. A už to jiný nebude, píšou. Jo, ještě to bude v pátek 37 a od té doby 38. Bravo. Já jsem v Rakousku jsem byl taky, doporučuji všem. Konec konců jezdí tam více týmů, ne? Než jenom Sparta do Rakouska na soustředko. Jasně, byla tam Slávě, byla tam Plzeň, myslím si, Jablonec byl v Itálii, Bohemka byla ve Slovensku, ale obecně jako Rakousko v létě pro ty kluby je ideální destinace. No. Máš tam dobrý soupeře a nemáš to daleko. No asi. A i jsi vlastně relativně vysoko, takže když běháš, tak trošku naběháš krvinek, ne? Nebo... Počítá se jako za výškou? Jo, určitě. No, vím, že minimálně Sparta to jakoby zvažuje, protože ona je v tom bátkánky Hrajmu, což je prostě Korutan, je to nahoře. A tam je to jako zajímavý, jo. Tam jsi jako v té vesnici, kde oni mají ten tréninkový jako areál a všechno, hotel, tak tam máš třeba, nebo minuty, tam jsme třeba 23-20 jako příjemný počasí a když pak si jeli na ty zápasy dolů z těch hor, tak do toho Sýborenu, což je 15 kiláků, ale prostě jedeš jako serpínama do těch hor, tak tam máš prostě přes 30. Že se ti fakt ta teplota jako změní během půl hodiny jako o 8 stupňů a to už je znát. To už je jako rozdíl. To jo. No, pojďme si říct něco o tom, jak letošní sezona bude vypadat, protože to je asi pro všechny fanoušky podcastu důležitý. Takže... první, co, tak musíme poděkovat, že jste, byť jsme ani jednou si o to neřekli, takže jste nás jako fanoušci vyvolili jakožto podcast, sportovní podcast roku. Cenu jsme si statečně nepřišli převzít, protože já jsem to tak dlouho ignoroval, až jsem tam nebyl a nikdo jiný z kluku neměl čas. Já jsem to třeba vůbec nevěděl. Mě pak nemáš psát jako lidi, jako že gratulujou jako k prvnímu místu. A jako já jsem to vůbec jinak, to nemám jako v hlavě, že vůbec taková anketa vlastně, jako vím, že je, nevím, nevěděl jsem, že je to jako také na konci června nebo druhá půlka června. Ale přesně, jak jsme jako vůbec to tady nepromovali, tak jako díky za to, no, ty lidi jsou fakt šílenci. Volové, jak to říkám prostě, no. No. Takže bohužel jsme si to nepřevzali do této chvíle a i kdyby jo, tak já bych to tady neměl jak ukázat. Takže to, za to děkujeme. Druhá věc. Samozřejmě, dnes se otřeme o Podryho a bude to letošní série taková, možná přijde i Podry, protože napsal jsem mu, včera jsme si psali, pár zpráv jsme si vyměnili o tom, co bude, chystá a tak dál. A samozřejmě jsme mu poslali link a vždycky to bude tak, že možná přijde i Podry. Slíbil mi, že řádově jednou za dva týdny by
přišel a řekl něco o Budějcích, protože v Českých Budějcích by chtěl žít každý, kromě mě. Bude to tedy vždycky s tím nádechem toho, jestli přijde nebo ne. To je další věc. Budeme mít nové odborníky. Jeden z nich už se zkouší připojit, ale zatím mu to úplně nejde, se kterými budeme různě diskutovat. Formát Zajíce zůstane tak, jak ho znáte. To znamená naše blbý keci a plně otevřené. To znamená, celý díl tady budete mít na YouTube a všech podcastových platformách, tak jak to máte rádi. To bychom neudělali, že bychom to zamkli za placenou bránu. Nicméně, jak už Vacíno naznačil, a s tím to i souvisí, v jeho životě a tím pádem i v mém a Podryho jsou nějaké změny. Takže je potřeba se na to dívat i lehoučce tak, že koho to zajímá, tak by mohl nám nějakým způsobem přispět a mohli bychom z toho vymyslet i nějaký lehký biznis. A máme vymyšlené nový formáty, které se budou věnovat třeba pražským klubům. Bavíme se o tom, že bychom vlastně nemáme tady čas rozebírat skoro nikdy zahraničí. A spousta z vás by to zajímala. Takže to je jedna věc. Pak máme vymyšlený formát, na který já jsem roky, možná 20 let jsem na to myslel, že bych to chtěl s někým dělat. Tak uvidíme si to s Vacínem a ještě s dalším člověkem půjde vymyslet ten formát, který bych moc chtěl zkusit. A pak tam máme nějaké speciální rozhovory, které budou taky vlastně z části dostupné, ale z části taky zamknuté, protože to budou exkluzivní rozhovory se světovýma, dokonce i hvězdama. Divili byste se, s kým si teď píšu, že by přišel do podcastu, anebo to budou s místníma hlavounama rozhovory. Tak jo, takže sotva stíháte Zajíce, jak chcete stíhat ty nové formáty? No kámo, to uvidíme. To uvidíme. To je právě to drama. Jako myslím, že tam asi furt nějaká míra panku bude zachovaná, že si myslím, že bez toho se to neobejde. Jasně, tak jako prostě jsme Zajíc, vole. Nejsme žádná střihaná neživá věc. A míra panku probíhá v tom, že my tady náš nový spolupracovník do prdele píše, nejde mi povolit ta kamera. Tak si zkusím někoho půjčit iPhone a udělat to na něm. Nevím, ale je to divný. Tak uvidíme, jestli se připojí nebo ne. Nic, pojďme to vykopnout. Čím to vykopneme? Přestup léta. Pojďme si říct rovnou na start. Přestup léta. Co je z tvého pohledu přestup tohoto léta? A může být, a řekněme, udělíme dva. Jeden zahraniční, protože minimálně dva z České ligy ven se hodně povedly. A jsem zvědavý, který řekneš, že se ti zdá zajímavější. A nebo řekneš třeba třetí nějaký, který netuším. A pak udělejme samozřejmě mezi, jako kdo přišel do domácího klubu, nejzajímavější. Hele, tak dva nejzajímavější přestupy leta, když budeme držet ty český linky, tak je 100% Jurásek a 100% Čvančara. Za mě. Patřil by tam asi Váša Černý, ale Jurásek a Čvančara jsou za mě víc v té chvíli. A ještě pokusím... Zastavím tě, jenom už se to povedlo. Takže 3, 2, 1 a tady je jeden z nových lidí Zajíce. Ohoho, v plné kráse. Zdravím vás. Čau, od Discordu si budeme se ještě promluvit. Jo, rád. Nemůžeš to dát na ležato, ať tě máme taky... tak, perfektní. Teď je to... Já měl naposledy iPhone 2, takže od té doby jedu Samsung. Jo? Tak doufám, že nás teď Samsung bude sponzorovat. David Limberský netřeba představovat, bude jeden z řidičů. Zajíce. Já to odřídím, ale jenom přízlivej. No alkohol. Přesně. OK, tak Davide, my jsme si slíbili, že dneska ty máš vlastně kemp s dětma, nějakých 100 dětí si mi říkal, že máš jenom nějaký limitovaný čas, tak naskakuješ do chvíle, kdy se bavíme o tom,
co je pro Vacína, pro mě a teď pro tebe přestup tohoto léta a samozřejmě z Čech ven, jeden můžeme vyvolit a druhý do domácího klubu. Tak Vacíno teď vykopnul a říká, Jurásek a Čvančaraš jsou víc než Váša Černý. A Vacíno, pokračuj a Limba se pak přidá. Okay. Já jsem na to chtěl navázat, že za mě ten Čváňa je možná ještě o něco víc, protože u toho Juráska se tak nějak jako tušilo, že to bude za velký peníze do dobrýho klubu, což se vlastně všechno naplnilo. U toho Tomáše Čvančary si myslím, že jsme asi taky čekali, že to může nastat z různých jako důvodů samozřejmě, ale ta částka finální, která vlastně se pohybuje plus minus v tom ranku jako Juráska, nevím, kolik z nás by si myslel, že to bude jako s bonusama nebo bez bonusů za necelých 11, bonusama jako za 15, to je jako randál, to je raketa. Hmm. Tak tam si myslím, že to je možná víc s tím, že se asi nečekalo, že to bude až za takovýhle peníze a do takové dobrýho klubu, což za mě Gladbach je. A navíc Jurásek dal včera fantasticky, nebo předevčírem, teď si nejsem jistý, krásný gol. Jo, jo, říznul to tam levou, no, krásný. Mistr světa Di Maria mu na to přihrál, viď? Yes. Takže když bys měl jako na té váze dát, a zhodnoť i tu sportovní stránku, že Mönchengladbach a nebo ta Benfica, co vidíš jako... Tak vejš je Benfica samozřejmě, jo, čtvrtfinalista Ligy mistrů a tým, který jako vychovává prostě hráče nebo dovychovává i hráče tady v tom věku Juráska a posílá za obrovský peníze do Anglie a po celém světě. Na druhou stranu Bundesliga je jako Bundesliga, jo, takže lepší soutěž, v případě Čvančary horší klub, ale myslím si, že ani jeden si nebude stěžovat, že budou jako úplně spokojený s tím, kam se dostali. No to by nejde Jurásek, že jo, pár let zpátky v Prostějově, Brně ho nechtěli jako a hopla. Tak Brně vědí, že jedině s Haškem dojdeš do druhé ligy. Ano, ale spolehlivě zase, spolehlivě a nejkratší cestou. Davide, tvůj pohled na přestupy do zahraničí. Tak já bych to potvrdil, co říkal Vacíno. Myslím si, že Benfica je malinko lepší klub než Gladbach a na druhou stranu německá liga je zase kvalitnější. Těch lidí, co tam chodí na všechny zápasy, je to až neskutečný. Takže abych řekl pravdu, co se týče Čvančary, tak jsem to taky nečekal, že to bude tak zajímavý klub pro něho. Už jenom kvůli tomu, jaký měl závěr sezóny, tam samozřejmě Vacíno ve svých podcastech to rozebíral, že tam měli nějaký problémy. My třeba, co jsme trošku znali prostředím, tak víme, jak to bylo, ale veřejně to tady samozřejmě říkat asi nechci, nebudu. Ale pro něho jenom dobře, že opustil Spartu. Myslím si, že i Sparta si trošku odechla, že byl trošičku problémovej a nakonec je to pro všechny win-win, že Čvančara přestoupil a Sparta si namastila kapsu. Okay. Jo, je to nejlepší možná varianta, Vacíno, i pro tebe, že Čvančara je pryč, Kuchta tam zůstane vlastně jako velkým králem a vyčistí se nějaký teoretický třecí plochy? Já asi úplně nemyslím, že by tam na jako ve Spartě byly nějaký třecí plochy, ale saře Tomáš Čvančara je svůj, jo, a je to svým způsobem časovaná bomba, kdy úplně nevíš, kdy co se jako kolem něj semele, i třeba na hřišti. Jo, může ti prostě uletět, udělat ti něco, co ti dokurví zápas, v horším případě třeba sezonu. Takže já myslím, že Sparta rozehrává docela dobrou hru jako ve stylu, strašně ho nechceme prodat, ale přitom vnitřně ho jako trochu prodat chceme, takže ho prodali, mají za to velký peníze, on se posune a já myslím, že jemu to Německo může jako jenom pomoct i mimo fotbalově, že se zase podívá do trošku jiného světa a že ho to může rozvinout i osobnostně. Takže jako tady s tím bych souhlasil, nevím, tam Lima narážel stran toho, co jako ví, neví. Ale to bych tady asi nerozebíral. To se bavíme jenom, že ví, neví, OK, zůstane to zahájeno tajemstvím, ale bavíme se tehdy o té kauze, jak se chytali lidi v autech a tady tohleto, nebo ještě něco jiného. Jo, OK. OK. Dobrý, tak jo, abychom splnili Davidovi, co jsme si řekli, pojďme začít tedy Plzní. Chtěl jsem začít mistrem, ale protože David má jenom omezený čas, tak pojďme začít Plzní tvým... Nějaký čas mám ještě navíc, takže jako nemusíme úplně spěchat, ale jdem na to. OK, tak začneme stejně Plzní a uvidíme, kam se dostaneme. Tak můžeš to zkusit vykopnout ty, jak teďkom feeluješ Plzeň po tom, co máte novýho majitele,
Mimochodem to oznámení nového majitele, že tajnější to být nemohlo a nudnější, to je jako marketingově musím říct, to se jako velmi povedlo, to byla jedna zpráva, vole, na neviditelným webu, že jo, a aspoň, to vyvolává, aspoň to vyvolává hodně otázek, víš co, takže to, je, to bylo marketingový, ale já, co mám informace, tak si myslím, že tuším ve čtvrtek, že se představí nový majitel na tiskovce a musím říct, že po nějaký delší době mám teda hodně dobrý pocit, jak z hráčů, tak, tak z trenéra a z jeho realizačního týmu. Mám zprávy, jak probíhalo soustředění v Rakousku a prostě musím říct, že Plzeň se trošku proměnila a že bude od nový sezony daleko víc ofenzivní. Takže můžu slíbit, že Plzeň bude určitě dávat víc gólů, než dávala loni. No a hlavně, když přestávám kritizovat za nudný fotbal, jak moc tě to trápilo, ta speciálně ta poslední půlka sezony pod trenérem Bílkem a vlastně to, co Plzeň jako by předváděla, že jak moc jste to probírali nebo jak jste to vnímali v Plzni? Tak jako fanouška mi to samozřejmě trápilo, protože Plzeň to měla ten podzim rozjetý dobře, byla první, ale jaro se jí prostě hodně nepovedlo. Nechci to všechno svalovat, že i měli docela smůlu, protože zvonili tyče a dostávali blbý góly, ale je pravda, že nebyla tak ofenzivní, jak by asi v moderním fotbalu měla být a teď si myslím, že nastane ta změna a že kluci vepředu, tam je obrovská kvalita, už jenom útočníky, jako je Choras, Duro Sinmi, kterýho teďko Plzeň podepsala, Matěj Vidra a Honza Kliment, tak to je prostě velká síla, do toho máme hodně dobrých krajních záložníků. Teď si myslím, že i raketa na podzim bude Erik Jirka, který měl výbornou přípravu a je dost možný, že začne v základní sestavě. Takže bych řekl, že Plzeň má super ofenzivní tým a když trenér Koubek jim prostě vtiskne to, aby zůstali ve velkém počtu nahoře, tak si myslím, že budou mít hodně šancí a budou dávat goly. Vacino, jak vnímáš Plzeň pod trenérem Koubkem a vůbec ten tak s trenérem Koubkem, který říká, hele, já vím, že jsem jako bridge trainer, jak tomu říkají v Anglii, že jenom to tady mám přemostit na jeden rok, i když mi všichni říkají, že ne, tak já vím, že to tak je a jsem s tím jakoby v míru. Ne, tak samozřejmě to tak je, to si myslím, že všichni ví, ale zas asi se dá pochopit, že vám to jako v Plzni neřekne to vedení, takhle, jo, byť, ale trenér Koubek je v tom fotbale tolik let, že myslím si, že on to velice dobře jako vnímá, tu situaci a že i v jeho roli, s ohledu na jeho jako samozřejmě věk a že prostě už nemusí nikomu nic dokazovat, tak myslím s tím jako úplně OK. Já doufám, že Plzeň, ty vole, nebude nudný klub, jako byla na jaře. Protože samozřejmě OK, dvakrát se tam trefila tyč, fajn, ale jako nedalo se na to koukat, si pojďme říct. Nedalo se na to jako koukat ve většině zápasů. A což je blbý u týmu, který má jako 16 členů jako tabulky třetí nejlepší manšaft a hraješ fotbal, na který se moc nemůže, jako nedá koukat, tak to si myslím, že jako je špatně. Takže já věřím, že tady v tom to bude lepší. Furt si myslím, že prostě SAS budou jinde. To o tom jsem jako přesvědčený, že ten rozdíl v té kvalitě kádru je. Řekneme si to za měsíc, není problém. Ale co musím jako říct, tak Duro Sinmi to bude jako raketa. Erik Jirka ne, to asi Limba si poplet jména, ale Duro Sinmi bude dobrý. Duro Sinmi bude dobrý. A není náhoda, že do toho Plzni chtěli hodit vidle Sparta i Slávě s ním. Že oba ho chtěli. Sparta tam vymýšlela, myslím, Polidara, Rineše plus nějaký peníze a Slávě, to snad, jsem slyšel snad, že 40 milionů dokonce tam pak jako mávali nějakým OP, jako nesesenýma částkama, Duro Sinmi bude dobrý. A za kolik ho koupila Plzeň nakonec? No, oni tam uplatili tu opci, která byla podle mě výrazně nižší, ale myslím si, že to bylo tak 1 000 000 euro, bych si myslel, ale to je zase prostě Arošárek, on je rychlej, možná pod. Arošárek je prostě rychlej tady v tom, on to udělá jako rychle. A tady si myslím, že to přečí dobře, že Duro Sinmi bude za mě s Jurečkou, s Kuchtou, jako to budou nejlepší útočníci v lize v příští sezóně. Jakou roli v tuhle chvíli bude mít vlastně, jak já rád říkám tady v podcastu, ty to znáš, Limbo, ne, Lojza Šádek. Jakou roli teď bude mít vlastně v klubu? Jakože bude pořád to on, ten dostatečně silný člověk, který je nejenom tváří, ale pořád i tou výkonnou mocí, tím absolutním šéfem, nebo se to oslabí nějak? Tak úplně přesně nevím, ale tuším, že už to nebude úplně ten největší diktátor ze všech diktátorů, protože samozřejmě kdo dává peníze, tak asi nejvíc by měl rozhodovat, takže si spíš myslím, že se bude muset i na spoustu věcí ptát, co se dřív třeba neptal a prostě rozhodl to sám, protože mohl, ale teďko prostě má už nad sebou majitele a on je vlastně znova generální manažer, jo. Takže
už to bude zase, jako to bylo třeba dřív s panem Paclíkem, už to bude prostě tým dvou, tří lidí, kteří o tom budou rozhodovat a už tom prostě nebude sám. Jestli to je dobře, to ukáže asi čas, no. Já zatím jako ty Rakušáky úplně neoslavuju, jsem rád, že přišli noví majitele, ale samozřejmě až v budoucnu se ukáže, jestli to byl dobrý tah, protože takhle, co mám info, tak chtějí hodně pracovat s mladýma a chtějí hrát o titul, což je na české podmínky docela dost těžký. Ty jsi kroutil hlavou. No, já si myslím, že to bude právě největší kámen úrazu, nebo na to jsem zvědavý, že Adolf Šárek už ho fungoval tak, že udělal rozhodnutí a za 5 minut ho zprocesoval. Teď bude muset čekat případně na nějaké schválení, možná to je blbý slovo, ale prostě na nějakou jako potvrzení, OK, tak jdeme to udělat takhle, nebo koupíme tady toho hráče tohle a už se ten proces bude zpomalovat a já jsem tady, jestli Adolf Šárek vlastně si na to zvykne, na tady tu roli, kdy je to jako úplně jiný. Na to jsem hodně zvědavý. Měl by, asi tuší, do čeho jde, ale to si myslím, že bude jako největší změna, že už to všechno nebude jako one man show, co se týče managementu a nějakých rozhodovacích procesů, ale bude tam jako kooperace více lidí a je otázka, jak ten člověk, který byl zvyklý roky, to všechno dělat sám, vlastně to bude kousat, že tu možnost nemá. No tebe ne, když mu pak třeba někdo z těch Rakušáků řekne, no kámo, tady to ne, ale to jako nechcem. Tak pak jsem samozřejmě jako zvědavý, že on je jako emotivní, že jo, a on jako prostě byl roky zvyklý dělat to po svém. A víš, jak to je, když ten volán pak trošku pustíš, tak ne každý to jako si na to dobře zvyká. Tak a hodně se spekulovalo o tom, tak pojďme to rovnou dokončit to téma, že vlastně, jo, už tě to nebaví, že někdo volal, viď? Někdo jo, volal. Někdo volal právě. Asi Adolf, už ne, že nemluvíš úplně správně, jak bys měl. Já se zpovídám jenom svým manželce, jinak nikomu. Říká, odpoledne na tenisu tě zabiju. Ještě hrajete tenis spolu nebo ne? Jo, tak my máme oba koleno, takže teď nehrajeme, no, teď se léčíme. Jo, jo. No takhle, hodně se spekulovalo o tom, že to prodá tu Plzeň a bude řešit Brno. To se nestane? Ještě jednou, že to prodá a bude co? A půjde řešit Brno. Nakoupí se Brno a půjde se dělat pořádek do Brna. Taky jsem to slyšel, ale myslím si, že Adolf Šádek je spjatej pouze s jedním klubem. Vím, že i v minulosti měl nabídky z pražských S, což jsem rád, že samozřejmě, že toho nevyužil. A do Brna samozřejmě je to na východ, takže je to krok dolů, než tady na západě u nás v Plzni. A na druhou stranu je pravda, že to Brno je lákavý tím, že to obrovské město s velkým potenciálem a ten fotbal tam prostě dělají dost blbě. Takže věřím, že kdyby tam byl Adolf Šádek, vlastně by tam měl i vlastně od manželky Tchána, takže věřím, že by tam ty pravomoce měl velký, mohl by o tom rozhodovat a mohl by tam vybudovat, dalo by se říct třeba novou Plzeň, i když brněnským vydání, ale jsem rád, že zůstává a věřím, že zbytek života bude tady u nás v Plzni. Vacino, co ty jsi o tom slyšel, o těchto těch pomluvách? Já to slyšel hodněkrát za posledních pár let. Jo, a já myslím, že bylo dokonce i období, kdy to jako Adolf Šádek minimálně vnitřně jako hodně řešil, že tam je samozřejmě nějaká vazba, že jo, na Mrs. Bartonkovou mladší, že jo, což je jeho partnerka, jestli to říkám správně. Ale Brno, pokud vím, tak bude oznamovat brzo novýho majitele, že se snad konečně povedlo to tady tomu šéfovi jako z těch rukou vyrvat, aby se to začalo dělat v Brně trošku pořádně, jak by si to město, by tě to Morava jako zasloužilo, že tam, jak se ten fotbal dělá, to je jako tragédie naprostá. Takže si myslím, že tady ten scénář jako padnul a prostě Adolf Šádek, jak říká Limba, no, Adolf Šádek je prostě spjatý z Plzní a já si upřímně jako nemyslím, že by v Brně případně jinde ještě dokázal tady to jako zopakovat. Na to nějaký komponenty jako chybí. Jo. Už jako v tom fotbale jsou lidi, co tam jako byli, že jo? Některý už jako jsou úplně mimo myslíš toho. Takže... No tak, taky. To je pravda, že 90. leta už jsou pryč naštěstí. Kdy Sparta úřadovala. Hele, ne, že úřadovala zase. To je pravda. To jo, starý dobrý časy se vrátili. To 15. minuta penalta. No tak vyšlo to náhodou. OK. Chceme ještě něco říct k Plzni? Když pojďme si tipnout, když jsme ji takhle rozebrali a vlastně nemluvili jsme úplně, odešel Dursa, mluvil si o tom, že asi nejvíc vidíte ten příchod do Rusinmiho z Karviné vlastně, nebo to potvrzení, Traore,
Traore, jak vnímáte Traoreho a třeba odchod Pilaře a Čermáka? Mám začít? Jasně. Nebo Vacína? Já? Jasně. No já, když jsem zjistil, že přichází Ibrahim Traore, tak jsem nebyl úplně nadšenej, jelikož už má nějaký věk a na druhou stranu samozřejmě zkušený borec to je, pro Slávy odvedl fakt skvělou práci, ale na druhou stranu mě překvapil, viděl jsem ho v pár přátelákách a má hodně blízko na úkor jednoho skvělého fotbalisty, má hodně blízko do základní sestavy, dost pravděpodobně i je velká šance, že neříkám 100%, ale velká šance, že vyběhne první kolo v Teplicích. Takže mě překvapil a co mám takhle info, tak trenér Koubek je s ním hodně spokojený. Takže vypadalo to, že to je takový jako znouzecnost, ale je dost možný, že Ibrahim Traore odehraje spoustu zápasů v základní sestavě. Takže dobrý tah. A odchod Pilaře a Čermáka? Tak Aleš Čermák už vlastně byl, už hostoval v Bohemce a to se tak dalo čekat, že už ten klub opustí, pro Plzeň odvedl skvělou práci, ale už prostě to uzrálo, takže si myslím, že obě dvě strany jsou tady s tím v pohodě. Co se týče Pilky, tak jsem viděl někde rozhovor, že to byl trošku hořký konec v Plzni. Já měl možnost se s ním teďko na jaře párkrát bavit a on prostě to je typ fotbalisty, který chce hrát dopředu ofenzivně. A Plzeň vlastně byla nastavená hodně do obrany, takže to nebyl vlastně styl, který by Pilkovi vyhovoval. A už vlastně v průběhu jara to v něm uzrálo, že by se chtěl vrátit na rodnou Hroudu a otevřít stadion v Hradci. Takže taky nakonec to dopadlo asi podle toho, jak mělo. A Pilka, věřím, že ještě nějaký 3-4 sezony v Hradci odvede dobrý práce. Co můžu říct za sebe, tak to byl vlastně nejlepší krajní záložník, který přede mnou kdy hrál a vlastně nejlíp se mi s ním spolupracoval. Takže asi tak. OK. Vacino, chceš něco dodat? Jo, ale jako Ibra Traore to byl ve Slávě roky můj nejoblíbenější hráč, protože za mě to je prostě jako opravdu fotbalista. A my jsme tady vlastně volali, že jo, poměrně dlouho po tom oživení toho středu Plzně, prostě Bucha Kalvách, dobrý fotbalisti, ale už jako dlouho spolu, už to podle mě bylo jako trochu přejedený, ta spolupráce, přečtený hlavně těma silnýma soupeřema. Úplně nevím, jestli je cesta to rozbít jako 34 tím frajerem. No. Jako, přijde mi to jako zvláštní krok i v kontextu toho, že teda později jsem pochopil, že se chce postupně omlazovat a ten fotbal dělá trošku jinak, tak mi to přijde zvláštní. Na druhou stranu on jí může odezdat jako dobrý rok třeba, dobrou sezonu, dvě, nevím. Otázka je, jestli by nebylo lepší třeba na tom místě mít jako někoho perspektivnějšího. No. Ale mě by zajímala jako jiná věc, jo. Co si jako Limba myslí, jako vlastně, co říká například Téra Koubka, protože kdybych stejně jako udělal jako okýnko do historie, že jo, jako on už v Plzni byl, jestli se nepletu, a končil po odvětě z Maccabi Tel Aviv, jestli si... Ne. Pak byl ještě zápas Teplicema a pak končil. Teplicema. Yes. Ale myslím, že to Maccabi byla jakoby ta sekerka. A že jo, vy jste ten zápas doma prohráli, dostali jste na konci dva góly, pojďme si říct, že tobě to jako úplně nevyšlo, ten zápas. A mluvilo se tehdy o tom, jako, že už se jako v té kabině trošku znelíbil, že už to bylo taky takový, že z toho prostě jako se odstřelili. A je vtipný, jenom, že to nakončím, to říkám, že kdykoliv s trenérem Koubkem mluvím, nebo se s ním nevidím, tak on mi říká, já vám ukážu ty SMSky od Davida, oni mě nechtěli odstřelit, já to tady od něj mám, jak mi píše, že toho jako lituje, jsem skončil, ale tam mi říkali tehdy něco jiného. Tak to jsem ale si nevěděl. Jsou přesně takový ty klepy, nebo co vy takhle média podporujete, to je fakt nesmysl. My s trenérem Koubkem máme úplně fantastický vztah a strašně mi mrzel jeho odchod a nejde prostě odstřelit, jako není přeci možný, aby v zápase o Ligu mistrů jsem si řekl, tak dneska odstřelím frajera, to je nesmysl. Ano, udělal jsem penaltu, protože hráč se dostal nějak přede mě a já jsem od něho škubrtl, tak to takovýhle kontaktu prostě to je a samozřejmě, že mi to mrzelo jeho odchod. Na druhou stranu trenér Koubek ten odchod nejvíc přičítal Ondrovi Vaňkovi, kdy v Teplicích vlastně v 90. neuhlídal tuším Liftnera a on nám vlastně v 92. asi vyrovnal na 2-2 a vlastně pak skončil. Ale co se týče trenéra Koubka, tak ho mám strašně rád a myslím si, že to je vzájemný, takže je úplně nesmysl. To, že se to stalo, to je jasný, že se to stalo, ale to je prostě fotbal, že nikdo udělá chybu. Jo. Já jsem měl ještě i horší zápas třeba, kde to bylo, v Chorvatsku. Tam jsem hrál stopera. Jo, to bylo super.
No, no. To se tam mohl být nějaký, by šlo by to podobně. To šli přeze mě, to jsem rád poprvý stopera, šli přeze mě dva góly, dostal jsem červenou, pak mi ještě Kotník sundali, že jsem měl asi 3 nebo 4 stehy a šel jsem ještě na dopingovku, takže tam jsem si ten zápas vyžral všechno, takže za mě nejhorší zápas tady ten. Ale co se týče trenéra Koupka, tak určitě se ho nikdo neostřelil a naopak byl populární. Okay. Populární vypadá i teď, tak nějak se k tomu všichni vyjadřujou. A co Čer nechtěl, začínáte v Teplicích. No, tak to... tam, kde skončil, tak tam začíná. Ale myslím, to... že on to i teď někde tvrdil, že trénuje druhý nejlepší klub v historii, co kdy trénoval. Ten první jsme byli my v roce 2015 a věřím, že teď je ten tým nastavený, nažhavený a chce předvádět ofenzivní fotbal. To, jestli se to pak povede, protože něco jiného příprava, něco jiného je samotný ostrý zápas, kdy už jde pak do tujího, ale já prostě si myslím, že Plzeň to nastartuje dobře. Má i slušný los, má i touhu, bude chodit plnou fanoušků a věřím, takový cíl, který se tady v Plzni vyhlásil do 3. místa, tak si myslím, že je reálný. A pokud Plzeň bude hodně vysoko, tak jako každý rok, kdy nás všichni odepisují, jako je Vacíno a další, tak my vždycky prostě překvapíme a něco se nám povede. A za posledních 12 let máme tuším 6 titulů a nikdo jich víc nemá za to období. A to je prostě fakt. A s 5 novejma penězma děláme daleko víc parády než pražská S. A to se týče i evropských pohárů, že Plzeň hrála 4x a za tady to období nikdo tolikrát nehrál. Nikdo neudělal tolik bodů ve skupinách Ligy mistrů a tam samozřejmě žádný rozhodčí vám nepomůže. Plzni určitě ne v Lize mistrů. Takže to je můj názor na FCVP. OK. Vacino, chceš něco dodat? Ne, ukládáme si a vrátíme se tomu za 2 měsíce. Tak okay. Já ještě přidám 4. do party, který by mohl něco dodat. A tím je Václav Sirkoš. Vašku, ahoj. Čau, te zdravím. Zdár. Zdár. Čau, Limba, zdár. Ty jsi slyšel ten závěr, tak chceš k tomu něco dodat? Protože my jsme rozebírali teď Plzeň posledních 15 minut. Ne, jako fajn, no tak Limba jako Plzeň, jak tu Plzeň musí podržet. Ale jako asi ve finále, co se týče těch úspěchů v pohárech, tam s tím asi nejde nesouhlasit. Víc jsem toho neslyšel, co bylo předtím, jo. Asi jste se bavili o tom, jakou sezónu bude Plzeň mít, takže... Jak ty cítíš tam... Plzeň? Může prohánět pražský S, nebo si myslíš, že to bude jako hlídat ze 3., anebo ještě hůř? Já si myslím, že v současné chvíli proti Slavii a Spartě to bude mít i ta Plzeň jako hrozně těžký, jo. Takže bylo by to překvapení pro mě, kdyby se dostala Plzeň před Slávy nebo Spartu. Nezlob se, Limba, ale tak to vidím já. Ne, v pohodě. A třetí flex, myslíš, že mají jako jistý, anebo oni budou hodně bojovat s někým, s Baníkem? No, s Baníkem, to nevím. Těžko říct, Baník je taková speciální téma, asi to jako každoročně vyhlašuje umístění na pohárech, nebo samozřejmě bychom byli rádi, kdyby třeba na tom 3. místě ten Baník byl, ale může tam ještě do toho někdo vkročit? Myslím, že Jablonec bude zajímavé mužstvo letos. Yes. Slovácko už necítíme? Už to jde dolů? No. Stárnou. Furt stárnou a furt to neomlazujou. Ale já se chtěl ještě krátce k té Plzni. Já si myslím, že Plzeň bude daleko nejpříjemnější pro Spartu a Slávii v těch zájemných zápasech. Díky Téru Koupkovi. Že si myslím, že ty zápasy budou mít takový jiný obraz a bude to pro Spartu a pro Slávy daleko složitější z Plzní hrát, ale já si myslím, že ten výkonnostní, nebo ne výkonnostní, ale rozdíl v kvalitě těch kádrů je velký podle mě, jak v případě Sparty Slávy, tak Plzně. A u Sparty už teď se nebavíme o tom, že se to mohlo mazat třeba handicapem na pozici trenéra, to už teď tam není, takže já si myslím, že se to znova potvrdí tady v té sezóně, že tam bude prostě rozdíl. A si myslím dokonce i jako, že poměrně velký rozdíl, bych se, jako, že si myslím, že to nebude ani jako souboj, že se nebudeme bavit jako před nastavbou, že Plzeň je ve hře o titul. Plzeň bude před Spartou, o to se vsadím, o cokoliv. Sásku klidně dejme, to se tady jde běžně. Plzeň bude před Spartou před nastavbou. Šílenství. Jo, dáme před nastavbou radši. Určitě. Na to budeme čekat dlouho, ale tak jo, no tak to je zajímavá sázka. O co se sadíme? Já nemůžu prohrát, takže já to nechám tady Davidovi, ať si řekne.
Teď mi nic nenapadá, tak mi musíte trošku pomoct. No tak ty Valentinovo boty, o ty sálovky, jak má. Buď mu koupím ještě jedny, anebo on mi věnuje svoje a já je tady v Plzni zapálím. Rituálně. Klasicky. Já jsem myslel, že vydražíš a ty řekneš zapálím. Tady v Plzni by nikdo nevydražil, hele. On tady Vacíno není moc populární. Ne, ne, ne. A přitom já mám z Plzeňska jako půlku rodiny, ty vole. To mi řekni, co jsem vám jako udělal. To nevím. To musíš vědět ty. Můžem to tak lidi udělat, já dvoje boty, nebo nový boty unesu určitě, takže za mě okay. A já je rád zapálím. Já už jsem ten krb dlouho tady doma nezapálil, takže okay. Můžeme to takhle udělat. Výborně. Okay. Super, ok. Hele, Limbo, tak jo, tak super, tak děkujeme moc. Musím valit za tisíčkama. Za první plzeňské okýnko, měj se pěkně, zatím ahoj. Mějte se, zdá. Čau, Limba, měj se, čau. Ahoj. Čau. Ne, počkej, tak jako měl zajímavý věci. Jo, souhlas. A nikdo nemá k tomu týmu. Jako, boty, nechci o Limby bez Limby, ale myslím si všichni, že pořád jako relativně dost vidí dovnitř toho jakoby týmu a má tam jako, nechci říct prsty, nebo nevím, jak to říct, v pozitivním slova smyslu, že tam má jako slovo a všechno se k němu donese, ne? To asi o to nepochybujeme. Ne, to vůbec. Můžeme pochybovat o tom, jako o objektivitě jeho vnímání toho klubu samozřejmě, ale tomu zase těžko může někdo jako zazlívat upřímně. Jo? A to on říká ale dopředu, že jsme se bavili, tak on říká, ale já v životě neřeknu nic špatného proti Plzni, jenom abys to věděl, říkám, s tím jsem úplně v míru. Však, ale až budou po 15 kolech minus 8, tak už taky budeme se mluvit jinak. Ne, hele, víš to, že samozřejmě Limba je speciální, má ten vztah tam k té Plzni silný, takže asi doufá, věří, že Plzeň skončí před Spartou, ideálně před Slaví, ale já si to jako taky jako moc nemyslím. Samozřejmě trenér Koubek může být takový, abych řekl pro ně, co jsme viděli, co udělal s Hradcem, jo? To je, myslím si, že je jako opravdu jeden z nejlepších trenérů v Česku tady, jakoby Čech, takže to může být pro ně taková zbraň tajná, trenér Koubek. Jako, jo. Ale jinak, co se týče toho kádru, tak asi se shodneme na tom, že tam to jako kvalitnější než Sparta Slavia není. Ale není to o tom, víš, že já jedna věc, a co jako bych dal na váhu Plzně, je, že v těch ligách, vole, je to takový, že nemusíš mít kvalitnější kádr. Víš, že ty tak často hraješ proti těm týmům, že z nich nejseš jako dost často ze strany a vlastně máš na ně nějaký recept a umíš na ně jakoby zahrát. To, řekni to ty spíš ty, Vašku, že vlastně a ta Plzeň dlouhodobě jako to, co říká Limba, to vlastně dokazuje, že často jim prostě jakoby zavaří. OK, letos si to posrali, ale měli jako chvíli, kdy to vypadalo s nima jakoby velmi dobře. Jo? A zase znovu s pětinovýma prachama a třetinovým kádrem, tak jak se o tom bavíme teď v tuhletu chvíli. A ona má super lost, nebo vypadá to jako super lost, to jsme slyšeli loni v Baníku, viď? A uvidí, co po pětinu se stane. Ale začíná v Teplicích, OK, tak tam to pro trenéra Koubka je takové deja vu. Pak má doma Hradec, pak má doma Baník, což je první těžký zápas. První těžký zápas a pak jede za Podrým do Budějic. Takže takže nic. Takže zajímavý. No tak jenom chci říct, že to někdy bývá jako v těch ligách takový, že už to na tebe zas tak strašně jakoby nepůsobí, ta síla toho kádru, ale uvidíme. To asi jo, jako určitě to potvrdilo to, nebo ukázalo to vlastně za trenéra Bílka, jo, že prostě dokázali hrát na 1-0 a nevím kolik zápasů, takhle, jo, a ostatní ztráceli víc, jo, takže dá se, určitě můžou překvapit, to zase ne, tak o tom je ten sport i ten fotbal, jakože, že ta možnost, jako neříkal bych, že jsou úplně bez šance, jo, ale když se budeme bavit teďka, s těma kartama, co jsou vyloženy a víme, jaký jsou, tak tomu moc nevěřím. Jo. Ale máš pravdu v tom, že prostě ta sezona je dlouhá a tehda prostě Plzeň se soustředila, vyhrávala ty zápasy i doma prostě jenom 1-0, dobře bránila a měla titul, že jo? Nic, pojďme dál, odpusťme Plzeň, pojďme na Baník, který vlastně samozřejmě ty k němu máš brutální vztah.
zažil si s ním spoustu dobrého i něco těžšího. Tak jak vnímáme Baník vlastně před touto sezonou? Protočilo se tam až 30 hráčů, snad nevím, jak široký je teď kádr. Dneska má být tiskovka zítra, nebo ve čtvrtek, nejsem si úplně jistý, což není úplně super extra důležitý. Pavel Hapal dostal další šanci, třeba že mnozí, a přiznám se, že včetně mě, po některých jeho výrocích a přístupu k tomu tomu divnému přístupu závěru loňské sezóny, říkali ty vole, tak ať radši jde. Mikločko si to, Luděk nějak, řekni ty, jestli pohlídal, že chtěl s Pavlem spolupracovat. Změnilo se hodně to zákulisí asi, to, kdo to do toho kecá anebo nekecá trošku. Tak popiš to, Vašku, jak můžeš ze svého, samozřejmě jsi dneska agent, tak asi nemůžeš říct úplně všechno, ale co můžeš, tak jak to vnímáš? Tak asi bych začal těma posilama. To si myslím, že jedna z takových, jeví se to velmi pozitivně, hlavně co se týče těch hráčů ve smyslu, kolik jim je, že jsou to všechno ve smyslu mladí kluci, nebo ve věku, v kterém prostě si myslím, že se s nima ještě dá pracovat. Nejstarší je 26-letý Kpozo, k tomu se dostaneme z Tyra spolu, to by mohla být zajímavá posila, a vlastně Everton ze Slávie, který má taky 26. No, přesně tak. Takže to si myslím, že už je taková jedna z prvních změn, která jakoby dřív úplně, že takhle se ty transfery nedělaly, a to by mohlo být jakoby znamení nebo nějaký rukopis Luďka Mikloška. Věřím, že to tak je. Otázkou, jak jsi říkal ty, jestli s nima trenér Hapal dokáže pracovat tak, aby je rozvíjel a prostě tomu klubu to pomohlo. Takže to je takové to nejpozitivnější. Myslím, že to i lidi vnímají tady v Ostravě, že zase klasicky před sezonou všichni věříme, že nejmín teda poháry budou, ale samozřejmě zase zvláštní, trošičku na mě působí negativně trošku skladba těch soupeřů, které Baník měl v přípravě. Myslím si, že to by úplně nebylo to, co by Baník prostě měl mít za soupeře, kromě třeba Lechu Poznaň, který jako kvalitu nějakou má, ale jinak to tam bylo takové zvláštní. Teďka poslední zápas s tou Žilinou taky, jo? Nevím, jestli to hrála úplně Žilina A, že vím, že tam snad měli nějaké jiné své starosti, že snad nějaký pohár hráli, nevím, jestli žili na Kvaldu. Jo, oni hráli mistrů už. Jo, takže tohle... Jenom prostě, řeknou Skalica, Mijava, Konstanta, Krakov, Poznaň a Žilina B, když to takhle řekneme. Jo, takže jako já samozřejmě nemám problém s tím, že si na soustředění v Polsku, nebo respektive mám, já Polsko, jako mi Polsko vůbec nevadí, naopak, jako by mám celkem dobrý vztah k tomu, ale myslím si, že většina těch soupeřů kvalitních se nachází v Rakousku, jo? Takže to si myslím, že by třeba do budoucna měl Baník taky zhodnotit, jestli je to, nebo přehodnotit, jestli je to dobrý do toho Polska jezdit. Takže si myslím, že tam prostě v té přípravě úplně nebyli jako soupeři, kteří by ti nějak posunuli nebo ti něco ukázali, kromě toho Lechu. Ale na druhou stranu příprava je jedna věc a podstatné samozřejmě bude teďka v Liberci, jak se začne a ty první tři kola nebo prvních pět kol ukáže, jo. Narazím ještě teda na trenéra Hapala. Mi třeba vadilo, jestli se nepletu, v zimní přípravě, že Baník měl nejdelší volno ze všech klubů. Jo. To taky, jako ještě když máš v kádru prostě mladé hráče, s kterými by si měl jako pracovat víc a věnovat se jim, tak to jsou třeba věci, které mě trošku zarazily u trenéra Hapala, ale možná to tak má nastavený, možná mu to tak funguje, tak věřím, že to fungovat bude. Jo. Vacino, Baníku? Hele, já bych trošku na to navázal, nepřijde mi úplně šťastný ty soustředění v tom Polsku, byť proti té zemi jako vůbec nic nemám, chápu, že to logisticky pro Baník je samozřejmě nejsnažší, možná ekonomicky jako nejhratelnější, ale čekal bych spíš, že půjdu do toho Rakouska, kde si ty kvalitní soupeři jsou, není to úplně zase jako konec světa z té Ostravy, jestli jako spadnu do toho Rakouska, že jo, to možná z Prahy je to jako dál. Do určitý části, aspoň co je zítra ta Sparta, která je 600 kiláků a taky se tam jako doletějí. Ale co se týče Baníku, hele, já jsem zrovna na Tanka, myslím si, že ten bude velice zajímavý, pokud dostane prostor, tak jako od něj bych měl velký očekávání. A Baník na mě dá jako od léta dojem, že tam konečně mají tu alfu v tom Mikoškovi a že to do velké míry si může dělat on, což si myslím, že byl dlouho problém Baníku, že ty kompetence byly takový, že tam jako každý dělal něco a kolikrát i proti sobě a ono to pak, že ti to jako rozjebe celý ten klub. Kde já mám jako největší obavu, co se týče Baníku, je pozice trenéra. A nemyslím to vůbec špatně vůči Pavlu Hapalovi, který ho mám jako rád, že se ho lidsky vážím, je to strašně férovej, rovnej chlap, ale to, co se dělo kolem něj a kolem Baníku v minulý sezóně,
mám prostě obavu, jestli on to bude schopný všechno ukočírovat. Ten široký kádr, to, že tam je spousta nových hráčů, kteří budou chtít samozřejmě jako hrát, že jo, to je jasný. A v kontextu pak samozřejmě těch očekávání, protože teď má Baník očekávání jako velký, už o Baníku mluví dobře i Michal Kvasnica, to si pojďme říct, že to už teda jako musí být, ale o to víc pak samozřejmě tě to může bolet v momentě, kdy to jako nebudeš naplňovat ty očekávání od úvodu. A já v tom, já prostě v Pavla Hapola nemám tu víru. Přiznám se, že je prostě nemám. Já si myslím, že to může být ten problém. Já bych mu strašně, tak je to můj trenér, takže mu chci jako věřit. Já bych ho taky přál vždycky. No, ale ty vole, má tam taky velký otazník, nevím, jak to vnímáš ty, Vašku. Já se budu opakovat a taky jako vlastně je strašně sympatický takhle, když se s ním člověk baví a potká, asi proti němu nic nemůžeš mít, ale prostě mě opravdu zarazilo, myslím, že to bylo v zimní pauze, jako, že prostě dostanou hráči takový volno a i když třeba argumentuješ tím, že má každý svůj sportester a běhají, jo, jeden v Praze, druhý v Ostravě a nevím kde, tak si pořád myslím, že ten manšaft není spolu, jo? Že to vlastně nemůžeš brát, jakoby, že máš ty kluky, minimálně ty mladé hráče by si prostě měl mít dřív u sebe, za mě, a prostě dělat s nima o 10 dní dříve než s těma staršíma, si myslím já, jo? Protože vlastně v 18, 19 máš být na hřišti nebo někde prostě a rozvíjet se. Můj názor. Chci se zeptat, zajímavá věc, kterou udělal Baník a asi na popud Luďka Mikloška je anglický vlastně jako asistent Dan Sidle. Co o něm víme, jak to vnímáme, tuhletu věc, která je hodně netradiční jako na místní poměry? Hele, já o něm nevím nic, ale vnímám to tak, že, jak říkáš, asi si ho nevybral Pavel Hapal, asi to byla akce Luďka Mikloška a že může být za pár měsíců hlavní trenér. A vůbec nevíš, ten scénář. A neříkám samozřejmě, že, že to je tak, že on přichází s tím, že už se počítá, že Pavel Hapal prostě to nebude fungovat, to vůbec ne, ale vlastně mě to nepřekvapilo. Já bych nebyl šokovaný, kdyby Pavel Hapal nedotrval sezonu. To říkám úplně otevřeně a pokud by k tomu měl dojít, tak proč nejít třeba cestou zahraniční, jako šla Sparta a zkoušeli to i jiný kluby. A nikdo z nás neví, odkud přišel a co má za sebou? Já se přiznám, že nevím. No, jak se psalo, že snad pracoval v akademii West Hamu a údajně ho Luděk Mikloško zná. Já tam trošku vidím i to, že prostě v kádru Baníku dneska máš dost cizinců. Jo, tak možná je jako co se týče nějakého překladu a tak dále, když Pavel Hapal si myslím, že jazykově na tom snad jako nebude úplně špatně, že ta komunikace by neměla být problém. A jestli je to kandidát na příp. Vidíš, už ho vypojili z Baníku. Už asi řekl něco, co je za hranou. Nám tady dneska děje pořád. Pardon, já se omlouvám. Já jsem si ten režim narušit, takže mi tady někdo volá, omlouvám se. Kde jsme skončili, Ondro? Slyšeli jste? Že nevíš, jako, že kvůli angličtině, možná kvůli jako něčemu jinému. Jasně. Úplně si nemyslím, že by to měl být kandidát na hlavního trenéra, ale jakoby prostě tu historii asi nevím, jestli má na to, aby mohl trénovat dneska Baník, ale to zase my tady si můžeme o tom bavit, třeba to tak někdo namýšlený má. A jo, za mě já tam vidím hlavně teda to, možná, že ta komunikace prostě v tom realizáku, nevím, jak na tom jsou ti ostatní asistenti právě s tou angličtinou, takže třeba to může být taky taková jedna z věcí a asi to jde za panem Mikloškem, no, že ho chtěl. Tady někdo píše, byl v Chelsea, West Ham United, pak jako hlavní trenér v nižších ligách, což tady klub potvrzuje rozvoj mladých West Hamu. Kéž by ten rozvoj mladých byl něco, co se v Baníku jako posune, protože když jsme náře slyšeli vlastně na stavbě pro Baník ve skupině o záchranu Pavla Hapala, jak mluví o tom, že nebude stavět mladý hráče, protože nechce čelit tomu, že mu budou soupeři říkat, že někomu pustil zápas, když byl Baník zachráněný, tak upřímně se vším respektem tadyhle ty píčoviny prostě já už nechci slyšet v českém fotbale. Nechci, to tam vůbec jako nepatří a doufejme, že to se jako nebude opakovat, protože to ve mě teda furt ještě zůstává, to si jako furt ještě pamatuju tady tu epizodu. Jako tak to asi ve všech, to celá Ostrava udělala a nevím co. No, to bylo přísné, no, samozřejmě. Jako, hlavně já nechci říkat, že dneska historicky po Spartě Slavii, dobře je tam Plzeň, jako Baník Ostrava pořád prostě by měl mít nějaké svoje jméno, nějakou hrdost a mě nezajímá, kdo si co myslí, přece ne. Jako, já prostě vím, dorostence zítra, když mám dost bodů, zachránil jsem se teda,
hurá, jo, slavíme to, to taky jsem četl, že jsme to slavili. A... Jo. Že víš co, ale to je o tom, jo? Kdyby Baník byl ve skupině o titul a tam si mohl jako nějak těma kartama házet, tak chápu, že nechceš, aby na tebe řval Tvrdík a Čupr, DK, nedej bože, jo, ale když jsi prostě ve skupině o záchranu s menšíma klubama, přivší ústě k ním, Lová prostě nezajímá názor ovce, nesmí ho zajímat. A jestli Pavel Hapadal najevo, že to Baník zajímá, tak je to za mě jako blbej signál. A jo. I proto říkám, jestli prostě on má dostatečně velké chlapské dispozice, aby tady tu situaci prostě, přesně tak, aby tu situaci prostě ukormidloval tak, jak Baník potřebuje. Jo, a můžeme se tady bavit o tom, jako Baník, nebavte se o pohárech a tohle, pracujte, pracujte. Ne, ty vole, Baník musí dát prostě do pátého fleku, o čem se tady jako bavíme. Cokoliv jiného je zase průser. Zase průser, jako. Notabene, když pravděpodobně nebudeš ten tým mít jako už teď zaplevaný malýma hráčema z akademie, že teď chodí do Prahy, že jo, samozřejmě do Sparty, do Slávy, to víme, tak máš tam hodně kuku zahraničí, tak potřebuješ ty výsledky, jako. Není to jako, že bys podle mě budoval projekt na 5 let tady s tím kádrem. Si chceš podle mě ty výsledky a postupně to třeba omlazovat, zapojovat další hráče, ideální, ale potřebuješ ty výsledky. Jako těžko uspět, jako obstojíš s tím, že když skončili jsme 9, ale něco jsme nastartovali a ono se to v čase zhodnotí. To si myslím, že i fanoušky Baníku vlastně moc jako nezajímá. Jako máš svým způsobem pravdu, ale já si myslím, že tady vlastně té Ostravě nebo jako Baník je v tom speciální, že ti lidi jako se kolikrát dokážou stotožnit víc s tím, když hraješ třeba 8. místo a vidí tam 5 tvojich hráčů, kteří nějakým způsobem, nebo tvojich odchovanců, jo? Že se prostě posouvají, že se jim daří a třeba vidí tu vizi, že to bude za rok, za dva, jo? Ale to tak jako vlastně nevíme prostě ani teďka. Já to nevím, vy to nevíte, nikdo vlastně neví, jakým směrem, že jo? Takže jo? Jo, já věřím, že to bude tak, jak říkáš ty, že třeba skončíš jakoby v top 5 a prostě bude ti hrát celou sezonu Šín nebo někdo z těch dalších mladých a ta další sezona třeba může být taková ta topová, jo, což třeba bylo před tou mistrovskou, kdy Baník skončil nevím, čtvrtý, třetí a prostě potom to jako se ten kádr ještě nějak doplnil a šlo to jako, jo. Takže jo, věřím, že takhle, jak říkáš ty, že to třeba může být. Na druhou stranu úplně si myslím, že lidi by nebudou mít problém, když bude hrát 5 odchovanců a prostě uvidí, že jdou nahoru, jo? Že se posouvají ti kluci. To souhlas, potíž je podle mě ale pak trošku v tom, že když ty nemáš ten výsledek sportovní, to znamená, cítíš to tý místo ideálně ty poháry, ideálně nějaký předko, tak když ti budou hrát dobře tady ty mladí kluci odchovanci, protože já 8. flag, tak ty jim nemáš moc co nabídnout a přijde Slávě, Sparta a i pro Baník je těžký v tu chvíli ty hráče udržet. Jo, takže tam si myslím, že prostě pro ten Baník je fakt důležitý i ten sportovní aspekt. Prostě bohužel. No jo, jo. Asi jakože musíme si říct, že musí hrát té skupině o titul. Hele, v ideálním světě Baník by měl být vlastně v Čechách koncový klub, to znamená, že z Baníku by ideálně měli chodit nejlepší hráči do zahraničí. A ne přes Spartu a přes Slávy. Myslím si, že by na to měl mít tu pozici minimálně jako svojí historií a i tím regionem, kde on vlastně by měl být totálně dominantní. A je otázka, jestli se do toho Baník někdy dopracuje. Pochopil jsem, že to je nějaká dlouhodobá vize Václava Brabce, prodávat si hráče, vystronat je prostě ven rovnou, netahat to přes ty SK, ale k tomu potřebuješ přesně jakoby i být v té Evropě a mít ty výsledky. No jasně, nebo minimálně na půl třeba, jak to bylo kdysi, jako, že ti odešla, nevím, Sionko s Bufem a pak šli ze Sparty někam jinam, pak třeba se prodal, já nevím, Baroš, já, Jan Kulovský, jo, že prostě, jo. Jo, aspoň vyváží to trochu, no. Jo. OK, dvě ještě témata k Baníku, Vašku. První téma pro oba, Plavšič. Měl by Baník se na tohle téma znovu soustředit, a nebo je to téma, který mu spíš může vlastně jako teoreticky ublížit? Záleží, jak je Plavšič nastavený, jako jo, protože byly takové signály, že měl něco ve Španělsku mít, že tam chtěl jít, jo. Pro Baník samozřejmě to byl jeden z hráčů, který prostě, ať byl výsledek jakýkoliv, tak dokázal ten míč vzít. Z 10 centrů dal 9 dobrých, jo. To prostě... Jo, že pro útočníka, když máš takového hráče, tak se ti s ním hraje skvěle. Jako je to určitě, pro Baník by to byl jako velmi, velmi důležitý hráč, kdyby se to podařilo. Jo, teď je otázka, jak to udělat. Jo, asi ho třeba nekoupit, nebo samozřejmě tam je ten problém s tím platem. Si myslím, že asi za 200 000 Baníku hrát nebude. Jo, co si budem. Takže jako kdyby byla šance, tak by to bylo určitě pro Baník jako jenom dobře.
Racino? Hele, to je strašně těžký, protože on měl fakt jako dobrý to jero, ten Cirky. A i ty čísla nakonec naskákal 5 plus 5 prostě už solidní na jeho poměry. Byť ještě si myslím, že by mohl být jako vejš určitě s těma číslama. Tady, a na co náží jako Svěrky, jo, to je ten problém. Ty, když ho budeš mít zase na hostování, tak vlastně z toho reálně nic moc nemáš, jenom si zavíráš místo někomu jinému. Když ho koupíš, tak je to ekonomicky podle mě úplný nesmysl, jako pro klub typu Baníku. Takže já bych hodně dal prostě ruce pryč. Dával by mi to jako největší smysl. Jako, on ti s platem dolů prostě nepůjde, ani náhodou, nebo nepůjde ti prostě někam do nějaký jako hranice 150-180 tisíc, to ani ve snu, že jo? A mít ho tam, když ho jako vlastně není tvojím hrátom na hostování, nemyslím si, že Baník je jako plavšiče od poháru v tuhle chvíli. Že by to měl být takový rozdíl, než OK, tak ho budeme mít zase na hostování, nějak se ze Slaví podělíme jako poplat, to ekonomicky unesem a ten frér nás prostě dotáhne na čtvrtý místo. To si myslím, jako, že také to nestojí. A kupovat ho a platit ho v 27 letech, kdy to jeho, ta jeho obchodovatelnost, pardon, už taky nebude kdo ví jaká, nemáš jistotu, že i když ti podepíše třetou smlouvu, že za rok ti nezačne dělat bordel, že chce jít pryč, koukal bych i na to, co má jako v Čechách za sebou. Jak ho já mám jako rád, jako fotbalistu a fakt Baníku jako hodně pomohl, já bych se k těm neupínal. Osobně. OK. Pak samozřejmě Baník musí vrátit jako fanoušky do chozu. To je jako základ. Vrátí? To se točíme v tom, jo? To jsme jako taky nezmínili, nebo jsme se o tom nebavili. Jako, víš v minulé sezóně, kolik zápasů Baník doma prohrál? Jo, prostě to je věc, kterou prostě pokud nezměníš, tak nebudeš úspěšný, jo? A to souvisí asi s tím, že prostě hraješ na tom stadionu, na kterým hraješ a jako všechny mančafty vlastně si tam skoro těší, bych řekl dneska, jo? To tak kdysi taky nebylo, jo? A teď jako nedokážu úplně posoudit, jestli je to tím, že se hraje v těch Vítkovicích s tou drahou atletickou, anebo že nechodí tolik lidí, protože asi to s tím souvisí, protože když prostě bylo plno, tak si myslím, že tam hraje i Spartě Slávy, všem se tam hraje špatně, jo? Ta prostě ta agrese těch fanoušků a prostě to ostravské fandění si myslím, že tam je poznat, ale jakmile ti tam chodí 5-6 tisíc, tak je to takové, no, fakt těch zápasů bylo strašně moc, co se jako loni prohrálo doma, jo, a to prostě nemůžeš, jo. Takže to souvisí s tím, že ty by ses měl taky zaměřit asi jako vedení klubu a věřím, že to jako se řeší nějakým způsobem, jako co nejdřív postavit ten stadion, jo? Protože dokážu si představit mít kotel, jako má dneska Slavě za brankou, mít ho jako prostě Baník, když to bude mít, tak taky to bude znát, jako všichni, všem se tak bude hrát asi hůř než v těch Vítkovicích, jo? Když to kotle nevíš na druhou stranu hřiště, jako když se hraje, by the way. No, tak to je téma samozřejmě bohužel na strašně dlouhou dobu, jako. No. Ale jako je pravda, že jaký to genius loci toho stadionu, co já třeba ještě pamatuju, když už to trvalo v těch Vítkovicích, když tam byl třeba ještě Milan Baroš, tak to byla jako úplně jiná jako atmosféra i na tom stadionu, i toho týmu a vím, že Sparta tam fakt jako nejezdila ráda. Většinou tam dostala jako nabančeno fyzicky a kolikrát jako samozřejmě tam nechala body a i poslední roky ta Sparta vlastně na ten Baník jezdí docela ráda, protože to jsou pro ní relativně pohodlný zápasy. Protože ten soupeř nestačí úplně fotbalově, už ti ani tolik jako nenakope, protože se ty hráči podobně cítí, že jako na to Spartu nemají a těch okozek už to tak jako nevře. Poslední 2-3 roky to jako pozoruju, že se tam jako něco trochu zlomilo, nevím, jestli to mohlo být čistě opravdu jako tím Milanem Barošem, ale přijde, že Baníku jako něco v tomhle tom směru jako chybí. Už to zdaleka nejsou ty nejtěžší jako zápasy, co bývaly. Je to relativně neoblíbený stadion, jsou to rozhodně nevýsledky. Je to tápání v trenére, v chování, v hráčích, v lídrech, vole, covid tě posral, že jo, tam prostě najednou se lidi naučili, víš co, tak jak odešli lidi z pohostinství a zjistili, že jezdit autem a rozvážet věci, kdy oni chtějí a přinesli ti to stejný prachy a dneska už ti nikdo není schopný hezky donést jídlo. To znamená, lidi se odnaučili chodit jako na sport, že jo, a taky tak se taky zastavilo, to je potřeba jako objektivně si říct. Takže těch věcí, které ti pomohly jako jít dolů, bylo strašně moc. A těch věcí, které ti pomáhají v téhle době, není zas tak moc. No. Takže zase tak. Na obranu těch fanoušků, já myslím, že zrovna oni jako Baníkovci jako dlouho drželi. Dlouho. Že ty roky, kdy se nedaří a jsou slabší, už je jich prostě hodně. A myslím, že zrovna oni teda tu trpělivost jako měli a mají jako svatou. Těžko se jim divit, že prostě už to taky jako přeteče občas. No. Jako. Jasně, to říká, to Sorry, tady někdo píše Budanový catering, takže 1000 plus navíc.
jasně. Že. Ne, to je to, co říkal asi i Vacíňo, no, to vlastně jako je pravda v tom, že prostě potřebuje, že by se opravdu Baník potřeboval už nějaký úspěch, jako, no. Co se no, týče domácí. Jasně. Jsme spolu seděli v Olomouci vedle Tvrďase, ty vole, a měli jsme to už v rukách, kurva. Nás podvedli, ty vole, penalta, ty vole. Nás podvedli, přesně, vole. Prdeli. Nic, Baník jsme probrali, pojďme to uzavřít tím, ať že si tipneme, který Baník skočí. No tak začněte někdo. Čtvrté místo. Já si myslím pátý. Tak já šestý. Tak. Jablonec si dostane předně ještě. Dneska po ulici a dostaneš ďahu, tak se nediv. Ne, třetí budem. No to zase. No, alibista. Tak pojďme od toho. No a pojďme ještě samozřejmě přestupu do Německa, protože ty si v Borussii Mönchengladbach strávil nějaký ten páteček. Tak co říkáš na vlastně novýho kolegu v klubu? Ty vole, Vacíně, co jste nám to udělali, ty vole, Spartana, vole. A ještě takové jméno, jak to budou vyslovovat ty Němci? To nejde vyslovit. Hele, jak ho vyslovují Němci? No nevím, já jsem jenom zaregistroval, protože mi psalo pár lidí na Twitter. Já jsem teda nestihal nějak odpovídat jako fanoušku, jakoby ptali se, co je zač a tak dále. A vím, že tam prostě se rozběhla nějaká diskuze a borci tam jako psali, že prostě to příjmení jako bude velký oříšek jako vyslovovat pro ně, si myslím. No. A ještě tam dá zase zemáku víc gólu, než se dá za 4 roky ty dohromady. No, jo. Takže jo, jakoby, já si myslím, že fotbalově to určitě se nemusíme bavit, že prostě to je borec, který to má v sobě, mi se strašně líbí, jako v podstatě jako typ útočníka se mi hrozně líbí, jo. Věřím, že to zvládne, potřebuje se určitě posunout, jo, si myslím, v nějakém tom nastavení svým a věřím, že prostě pro Gladbach i pro něj to bude, že to bude pro obě strany pozitivní, protože jo, myslím, že to je takový, i pro něj to je dobrý klub, si myslím, na to rozvíjení, jo, že kdyby šel třeba, jako Bayern by ho asi aktuálně nechtěl, ale kdyby šel třeba do Dortmundu, tak nebo do Lipska, nebo do těch takových, to myslím si, klubů, které jsou teďka jakoby sportovně asi lepší než Gladbach, nebo mají ten kádr takový trošku, bych řekl, kvalitnější, tak tam by to měl těžší a v Gladbachu určitě prostor dostane a hlavně teda nepřišel úplně za málo peněz, takže si myslím, že ho budou tlačit. No, co do zprávy, jak z Německa, tak vlastně i z lidí kolem Tomáše Čmančera, já jsem s ním mluvil v pátek, jsme si volali. A oni jako to opravdu vypadá, že oni s ním počítají na pozici útočníka číslo 1, protože prodali toho Tyrama. A to si říkám, jestli to jako nebude moc velký skok pro toho Tomáše, jakože jít jako rovnou do té pozice jako takhle. Ale on má jako podle mě veškerý předpoklady, aby tam uspěl, jo? Protože to mi asi Svěrky potvrdí. Ta Bundesliga, to je jako hodně ofenzivní liga a tam ty obrany ti hrajou jako vysoko, na poměrně velký jako riziko a to je něco, co jemu jako může sedět, že on je jako rychlej, přímočarej, šikovnej s míčem, vysoký, má dobrou postavu a on má jako opravdu, jako, já si myslím, že u něj to bude hodně o té hlavě. A v tom směru, jak on jako unese to, že třeba první dva zápasy se mu úplně nemusí povést, nedá třeba gol, něco jako zadrbe. Tak když tady to on jako si nepřipustí, tak on má veškerý jako sportovní dispozice, aby tam se prosadil a aby to fakt nebylo jako jeho strop, ten Gladbach. No. Opravdu si myslím, že on to v sobě jako má. Mnoha já si jsou v Gladbachu, Vašku, ty máš vždycky blízko tomu kotli. Jo, jako já bych řekl, že i jako by pro mě ten Gladbach jako by po Baníku asi mě by to nejvíc jako by tak vzalo a mám to dneska ty kontakty celkem pořád dobré. Jsou fajn, jako určitě loňská sezona nebyla úplně to si představovali, pořád tam jako by se nějak teďka snaží zase posouvat. Hlavně se to posunulo strašně od té doby, jsme se o tom bavili nedávno s Ivo Ulichem, s Markem Heincem, prostě tehdy byl nejvyšší transfer, já nevím, do 3 milionů euro. Jo, samozřejmě celá společnost se posunula, jo, dneska je 10 milionů euro, prostě nic jiných, než bylo, jo, jasně, přesně tak, jo, ale že Gladbach se zařadil mezi ty kluby, které už umí vytáhnout ty peníze, jo, a zahrál si vlastně ligu mistrů, jo, takže ten klub se strašně posunul, buduje se tam všechno, jo, takže určitě mu závidím, nebo myslím, že bude nadšený z toho,
jaký tam ten zájem je o ten fotbal, že prostě vyprodané ty zápasy, Gladbach jako, jako klub si myslím, že patří, řekl bych, že historicky jako tradiční klub, top 5 bych řekl, fanoušci za tebou jedou všude, jo. Nehraješ ve Freiburgu nebo ve Wolfsburgu, kde prostě za tebou přijede 100 lidí, jo, nebo 200, nebo 500, jo. Gladbachu jezdí 4 000 všude, jo, takže... Takže jo, myslím, že si vybral dobře a věřím, že mu to, že mu to, že mu to vyjde, protože dělá vlastně reklamu českému fotbalu, dalším českým hráčům. Gladbach s tím má nějakou zkušenost, myslím si, že i pozitivní celkově, když to vezmu. Vlastně tehdy tam začal Franta Straka, jo, a pak nás tam bylo dalších pár hráčů, takže držím mu palce, no, aby překonal toho nejlepšího Čecha, který tam dal nejvíc gólů zatím. 17, ne? Nebo kolik? No. Tak je to, hele, je to 17 gólů, seš má on zatím, jako. No. No? Tam bude pak zajímavý aspekt jako toho trenéra, jo? Že, ten, že mají nového trenéra, ten Gerardo Sáne, on byl v Leverkusenu, že jo? A měl jako super tu minulou sezonu, jakože fakt byl jako najetý úplně uvěřitelně a už právě v létě plánovali, jak jako přijde ten Hožek a ten Páťašek je tam a jak půjdou prostě po tom Bayernu, po tom titulu a Fred byl zatím sice jako pryč. Jo, takže vlastně jako otázka, jak si tady to jako sedne i s ním, on je jako hodně ofenzivní trenér, tak by to tomu Čvánu jako mohlo sedět, ale za mě jako já třeba Gladbach vidím jako fakt vysoko, já ho vidím jako top 5, top 6 tým jako v Německu a i tím fungováním, takže já si myslím, že pro něj to je jako, jako trefa v tuhle chvíli. Jo, výchozí, jo, jo, jo. Určitě, určitě. Pojďme si slíbit, no, nebo ještě řekni Vašku? Ne, povídej. Já jsem chtěl říct, pojďme si slíbit, jak tady jsme, že ty zajistíš lístky a my tam pojedeme s tebou se podívat letos aspoň jednou na toho Čvančaru. Určitě, já tam jako jezdím minimálně dvakrát, třikrát do roka a jak říkal i Vacíňo, jo, prostě tam byly zápasy, že hráli, loni hráli s Dortmundem doma a já jsem třeba Gladbach nevěděl hrát ještě jako líp, no ale potom oni ti prohrajou jako 2-3 zápasy nějak, jo, že to bylo takové přesně... Je tam velký potenciál v tom manšaftu. Jo? Když si to sedne s tím trenérem, tak si myslím, že i pro toho Čvančaru to může být jako opravdu trefa do černého. A myslím si, že nebude mít problém s tím, že by se nedostával do šancí. A jo, když mu to vyjde ze začátku, tak si myslím, že to, když to dobře chytne a srovná si to i v hlavě, jo? Že prostě bude dál na sobě pracovat, tak to může být jako zase mezistanice jenom pro něj, jo? Že ho koupí ještě někdo lepší. A ještě teda, když jsme u Bundesligy, tak to rovnou pojďme říct, ty zmínil Wolfsburg, že to není extra mančaf, kde by fanovci jezdili ven, ale doma někdo chodí a do něj přistoupil Václav Černý, tak jak vidíme tohohle kdysi nejtalentovanějšího možná fotbalistu, který má spoustu zranění, ale i skvělou sezonu v Twente? Já ho mám jako strašně rád, měl jsem ho vždycky rád, znám si s tatínkem, takže jsem mu vždycky fandil v podstatě. Tam, jestli se nepletu, tak trošičku jsem z něho byl takový, ne že negativně překvapený, ale na tom euru myslím, že to bylo v Polsku, jestli se nepletu. Vacíňo mi možná pomůže, tam trošku tak soloval, jakože nenahrával nikomu, v 21. na nějakém euru to bylo. Jo, to bylo 2017. Tam no, to nebylo ono. Tam to moc chtěl brát jako na sebe. Jo, ale to zase dneska máme 23, takže se určitě posunul. Jo, jak říkáš, ty zranění ho přibrzdili, ale myslím si, že když ho teďka koupil Wolfsburg, takže to má asi jako ošetřený v tom, že prošel nějakou lékařskou prohlídkou, že ty vazy, jako, on měl vazy, že jo, v koleni, ano, myslím. Ano. Jo, takže mu to drží, takže mu, jo, je to opravdu takový ten typ, který v Česku moc nevyrůstá fotbalisty, takže věřím, že mu to vyjde, no, je to, pěkně se na něj dívá, jako vždycky, jako, a vždycky to tak bylo, jo, že prostě technik a dobrý hráč, no. Ale nevím, jak Wolfsburg celkově, to bych ti jako teďka kecel, jak je typuju, jo, to je takový, vždycky nevíš u nich, no. Jo, to jsou ty manšafty, jako oni, Hoffenheim, jo, který vlastně jako bez fanoušku, no. OK. A uzavřeme to dvojicí Hložek Šik. Jak vidíme jejich sezonu? Takhle na první dobrou Leverkusenu. Tak Šik je ještě zraněný na dlouho, že? Šik až někdy v říjnu, kdy se měl vrátit, takže tam jako... A výbuch je z toho opravdu v tom říjnu bude, protože u toho páči jste kolikrát jako byly ty různý setbacky, že jo, a už to vypadalo a pak se zase něco stalo, takže tam bych byl jako hodně zdrženlivý a doufejme, že se dá dohromady.
A Hložan, no Hložan hele druhý rok a on bude potřebovat samozřejmě jako zabrat a vytáhnout ze sebe ještě jako víc. Lepší výkony, lepší čísla, myslím, že to ví i on, že to ví Pavel Paska jako jeho agent, že to ví v tom Leverkusenu a že by mu ta vlastně třetí příprava s týmem měla pomoct. Neměl by být tak unavený po té sezóně, jako byl vlastně, když tam šel. Takže Hložan potřebuje lepší sezonu, jednoznačně, jako dali za něj velký peníze a už se nebudeme asi schovávat za to, jako že se rozkoukává, nebo že je mladý, nebo něco, prostě jako ty nároky na něj jako budou vyšší a on je musí splnit, pokud nemá být Leverkusen opravdu jako jeho třeba konečná. OK. Souhlas, no, souhlas, jako tak, jak říkal Vacíňo, asi od začátku, nebo ta, když tam přijdeš do toho Německa a Hložan jako byl ve věku třeba, kde to prostě, ať je to jak chce, když jako byl už tady brán jako za hvězdu, tak v podstatě přijdeš tam ve věku, jakým on byl, je to těžký jako zvyknout si, samozřejmě ve Spartě si myslím, že kor teďka, to trénování už jakoby asi pod trenérem Priskem se blíží tomu třeba, jak se trénuje v Německu, tou intenzitou, ale já si pamatuju, že pro mě to byla šílená změna, jo. První půl rok jenom si zvyknul na to trénování, na to tempo, jo, a ty tréninky nebyly delší, ale ta intenzita těch tréninků byla prostě tak náročná, že si po tréninku musel jít spát, jakoby, neměl si vůbec sílu, jo, že si na to tělo zvyká a Hložan si na to už asi nějakým způsobem zvykl a věřím, že to taky bude pro ně taková ta užlomová klíčová sezóna, že se posune někam, jo. A zase ho měl 5-4, jo. To zase není jako úplný provar na první sezónu Bundeslize, ale jak se o tom bavíme, tak vidíš, jaký prostě od ní máme očekávání, že i to nám přijde, že by to mělo být jako lepší už. U toho Patrika je to samozřejmě velká škoda, jo, protože to je taky jako jednak pro Leverkusen, tak i pro národě, prostě to je borec, který ho jakoby aktuálně moc nahradí, že? To tak a bohužel právě u něj i v tom, že jo, věku 27, mám trošku obavu, jestli tady tím vlastně čím on se už jako rok potýká, de facto trošku nemizí to okno na to, aby třeba ještě šel do nějakého fakt jako top světového klubu kalibru, já nevím, prostě Juventus, jako Inter, Barcelona, nevím, plácám, jo, že prostě se bojím, že možná tady tomu to prostě veme, tady tu možnost, no, že prostě nemládne a nevím, jestli v 28-29 to by to ještě bylo schůdný, bude potřeba minimálně dobrou jednu sezonu, aby byl zdravej. Tam se bojím, že možná o tady to jako přichází. No, to je jako velký... To je škoda, že by on mi to v sobě měl. Úplně nepochybně. Určitě, no. To je velká možnost. No, jakože držme mu palce, já jsem ho potkal právě předtím, když se ještě jakoby vlastně měl, řekněme, dozvědět, jestli to bude OK, anebo ne, a pak se dozvěděl, že to OK není a že se to ještě natáhne. A byl takový, byl jako nezlomený, což tehdy, když jsem ho potkal, byl jako, že v dobrý náladě, stejně tak jako trenér Paska, ale pak jim teda oznámil, agent Paska, ale pak jim to oznámili. No. Je to na píču, jako, že já jsem vlastně, vůbec to nechci srovnávat, ale znám to, když se furt vracíš do kariéry po nějakém zranění a mě to zlomilo úplně. Jakože, když se vždycky dostaneš na ten svůj top, nebo rádoby, blížíš se k němu, a zase tě to jebne, a zase tě to jebne, a zase tě to jebne. A kolikrát jemu se to už stalo? 4x, 5x? Za tu kariéru a jemu 27? Jako, že a ještě, musí... Víš, když máš ty palici, že víš, že jako na této úroveň máš, a že může být jako ještě lepší, ale ono tě to nám jako nepustí, jo? Tak to je prostě podle mě jako ta trizna, ty vole, kdy jako, to je těžký, jako. Že jsi byl stejný střelec jak Ronaldo na mistrovství Evropy. Tak tahal se s Lewandowským, že jo? Do roky zpátky. No, přesně. No, tak držme palce, ať se to zvládne, no, byla by to fakt škoda, ale uvidíme, no. OK, Vacle, poslední věc, než tě propustím, jestli máš ještě chviličku. Ze Sparty odešel, nebo počkej, odchází? Ne. Kdo pál? Ne, blbost. Nic. Sorry, tady jsem asi to špatně napsal. Svěrkyho hráči ze Sparty neodcházejí, pokud vím. No zatím ne, ale. Neměli by. Já jsem tady takovou novinku, ale ještě to asi nemáš vědět. Já to ještě ani nenapsal. OK.
nic. Dobrý. Jinak nic. Ondro, počítám s těma 50% a procentama na to uspanici, jak jsme se bavili, jo? Dík. Dobrý, díky. Tak jo, super. Jsem rád, že i mě někdo umí nandat. Dobrý, už tě odpojím, už máš blbý keci. Dobrý, tak jo, mějte se. Jdeš na kol? Mám tu dceru, tak jdeme si zahrát, no. Tak, ať ti to pálí. Měj se, čau. Díky, mějte se, kluci, čau, čau. No, jste něco pocelé bez mě se, jo, klasicky. Jo. No tak pojďme na to. Sparta a Slavia nám zůstávají asi do tohoto velkého přehledu a pak to nějak uzavřeme. Ještě jsme vlastně vykopávali jsme to s největšíma přestupama, tak co považuješ za největší přestup uvnitř ligy anebo dovnitř ligy z odněkud? Top 3 přestupy můžeme říct, ať to nemusíme. Hele, jako top 3 z mého pohledu, jako kdy mám nějaké očekávání, co z toho může být, tak určitě Duro Sirmi, to jsem říkal, to je pro mě prostě číslo 1, asi fakt myslím, že on bude mít jako skvělou sezonu a že budou mít v Plzni všech 5 pohromadě a bude dostávat prostor před Tomášem Chorým, doufám. A čekám hodně od Konráda Valema, nový záložník ve Slávii, na něj jsem jako hodně zvědavý. A už jsem to taky zmínil, Tanko v Baníku, byť z druhé ligy, z Varnsdorfu, ale za mě extrémně zajímavý hráč. Nikdo ze Sparty se mi tam nevešel. A když jsme u Baníku, já jsem docela zvědavej na toho kluka z toho Tiraspolu. Myslíš na toho Beka? Pozo. Toho Patrik Pozo. On je záložník, ne? Nebo záložník, ano, máš pravdu. No. Hele, ne, podle mě to teda spíš obránce, ale otázka, kam ho ten Baník jako dělá, samozřejmě. Jo? On může dát to i to, prostě levaso. Já ho nemám tak nakoukanýho, jsem na to taky zvědavej. Protože pokud jen tak Baník, nebo Luděk Mikoško říkal, že ho sledoval jako dlouho a že ví, co kupujou, jsem jako zvědav. Ale víš, jak to je, většinou ty útočníci jako by vyletí víc, nebo jsou výraznější prostě, nebo máš z nich jako větší nějaký dojem, když samozřejmě to tam padá. A třeba ten Valem, jako si myslím, že Slávě, že bude dobrý. Lidi se tady hodně ptají na gólmany Sparty, tak ty jsi byl na soustředění, tak samozřejmě otázka je Vaclík, Kovář, jak to bude? Hele, Tomáš Vaclík si myslím, že v tuhle chvíli to není varianta, on o tom i mluvil podle mě rád mě nedávno někde, že se Spartou vlastně žádným kontaktu nebyl a mě by to upřímně nedávalo smysl, ani vlastně z pohledu Kobou primárně, do tady tohohle jako jít, takže tam si myslím, že spíš ne. Hele, ta situace je víceméně docela jednoduchá, ale pro Spartu ne jako komfortní. Manchester United tenhle týden, nevím, myslím čtvrtek, pátek, středa, prostě v nejbližších dnech letí na turné do Austrálie. A pak, když bude Matěj Kovář v nominaci na tato turné, což ještě ráno nebylo jako jistý, nebo on neměl tu informaci, co mám já zprávy, jestli ano nebo ne, že tak nějak tam jako všechny udržou v tom, jako, že očekávání, jako, jak to bude, tak pokud by tam odletěl, tak si myslím, že je to game over, co se týče návratu do Sparty. Sparta nebude čekat, podle mě nemůže se to už ani dovolit, protože čert ještě v uvozovkách ligu, která začíná za pár dní, tak máš Vojtu Orla, ten ti to jako odchytá v klidu. Ale blíží se ti ta předkolo Ligy mistrů, že jo, už za vlastně 3 týdny, 4 necelý měsíc, tam už potřebuješ jakoby toho gólmana mít. A jdou zprávy, že Sparta má gólmana předpřipraveného někde na severu, nevím koho, ale má jako variantu, o tom vlastně byl Tomáš Rosický v Rakousku, že pokud nebude Kovář, tak přijde jiný gólman. A současný gólmani Sparty jsou s tím jako srozuměný, že tam v nich jako mezi nima není ta jednička brankářská. A pokud samozřejmě Matěj Kovář neodletí do Austrálie, tak je návrat do Sparty velmi pravděpodobný až skoro jistý. A pro Spartu je to stále ještě priorita a vlastně to ideální řešení z jeho pohledu. Matěj Kovář jako ještě na sezónu. Ale v tuhle chvíli si myslím, že ti nikdo nedokáže říct, jestli k tomu dojde nebo ne, protože jakkoliv to je pro toho kluka priorita, to mít vyřešený a chce zpátky do Sparty. Pro Spartu je to extrémně důležitá věc a Sparta je velký klub, že jo? Na každého chlapa máš jinýho chlapa a pro United prostě v tuhle chvíli tady kupuješ Onanu za 50 centerů, tak Matěj Kovář pro tebe není úplně ta hlavní priorita. Právě, že to jsem chtěl říct, že teďkom potvrdili 3 dny zpátky Onanu, nebo možná ani ne.
Ještě právě ne, ještě právě, jakože to dotahují, až je to nějak oficiální. Ale ona je pak otázka, jestli třeba v Matěji Kovářovi neuvidí jako dobrou dvojku, perspektivní, a v tu chvíli samozřejmě, když United řeknou, hele, my ho tady chceme jako dvojku, tak je po debatě, navzdory nějakým jako příslibům. Druhá věc je, jestli vlastně dělat dvojku v United je lepší, než dělat jedničku ve Spartě jednu sezonu, chytat tam v Evropě, v nějaký prostě soutěži, víš, že brhá minimálně tu konferenční ligu. Myslím si, že ten Golman jako takovej, kdyby se on mohl vybrat, tak by spíš volil to Spartu, než dělat dvojku v United. A ještě dotaz na Jaroše z Liverpoolu tady? To by bylo pikantní, že si myslím, že to je stejná agentská stáj, jako Matěj Kovář. A byl bych překvapený. Myslím si, že Sparta bude chtít spíš jako prověřenějšího gólmana už. Ale ono je to těžký. Já Spartu v tom chápu, že oni jako fakt budou asi na hranu toho, kam až budou moc čekat, protože gólmani jsou jako specifický obor a Sparta historicky, že jo, s nima trošku problémy jako měla, nebo minimálně v posledních letech. A je to nejtěžší post na obsazení. To ti řekne každý jako manažer klubu, že prostě gólman je jako to nejvíc jako složitý, vlastně, co potřebuje v tom týmu si vyřešit. Takže ta sázka na Matěje Kováře, který ho už má prověřenýho nejlepší gólman minulý sezony, by byla ideální. Ale musíš bohužel pracovat se scénářem, že to prostě nepůjde. A nebo že to půjde v době, kdy už to pro tebe bude pozdě. OK. Hodně lidí se ptá na Vítíka, který má mít namířeno směr Holandsko, což se loni povedlo, že jo? Co se týká Feyenoordu. Tak teď by to měl být jiný klub, Ajax, ne? A dotáhne se to, nebo už to je hotový, nebo jak to vypadá? Ale nemyslím si, že to je hotový, dokonce si nemyslím ani, že se tam něco v tom směru jako děje v tuhle chvíli, protože Ajax ho má na seznamu nějakých potenciálních posil, to je pravda. Ještě minulý týden nebyl žádný kontakt na úrovni klubu, jakože by někdo z Ajaxu se Spartou spojil ohledně Vítíka, takže aniž by to už vůbec, že by přišla nějaká nabídka, ale víme zase, že Holanděni jednají kolikrát i s koncem léta, když vlastně oni David Hansko, že ošel do Feyenoordu taky až po těch předkolech, prostě někdy na konci srpna, jestli se nepletu, nebo v půlce srpna. Takže může být. A vzhledem k tomu, že Sparta je víceméně v procesu dotahování Gence Gomeze, což je vlastně pravonohej stoper, mladej z Aarhusu z Dánska, tak to může trošku vypadat tak, že se jako už sichruje pro případný odchod Martina Vítíka. Ale já to tak úplně nečtu, přiznám se, že já myslím, že Tomáš Rosický bude hodně rezistentní a defenzivní v tom, aby ho případně chtěl prodat už toho léto. Myslím, že se mu hrozně moc nebude chtít. Ona tam byla dohoda, gentlemanská, když to tak můžeme říct v českém fotbale, možná trošku oxymoron, ale tak proč ne, že ještě rok ve Spartě, další porce zápasů, samozřejmě Evropa, a za rok je ten správný čas, kdy ho jako vypustit, ať už do Itálie, do Holandska někam. Pak samozřejmě bylo Euro 21, kde Vítěz hrál velice dobře, vlastně možná nejlepší hráč českého národňáku, než se zranil v tom posledním zápase. A pak je otázka, jak ta dohoda bude platit nebo ne. Když prostě přijde nabídka, tak se jí musí zabývat. Viděli jsme, kam to Gladbach, vlastně to byla třetí nabídka na toho Čváňu, kterou oni poslali. Dvě jim jako rozhodil zpátky, jakože dobrý kluci, tak vlastně jako jindy. A náš na to třetí, jako vlastně, a ten Gladbach jako to fakt vyhypoval vysoko. Kdyby to v případě toho Vítíka bylo podobný, tak samozřejmě zase pro tu Spartu je to těžký, jako odmítat 10, 11, 12 milionů euro. To jako zase, byť Sparta nepotřebuje peníze úplně nutně a Daniel Křetínský se tím jako netají, že on nepotřebuje prodávat hráče, tak je to jako těžký tady to odmítnout i z pohledu toho hráče, že jo, protože na to třeba ty lidi, to mě třeba zaujalo v případě Čvančarem, chci jako odbočím, že ty lidi jako na to koukají, že ho Sparta prodává moc brzo, že tam byl jenom rok a půl, že teda jako titul, ale nepomohl jí do Ligy mistrů a že ještě 2-3 roky měl by ve Spartě, být s ní v té Lize mistrů, ještě třeba 1-2 tituly a pak ho měl jako prodat v 25, ale takhle to nefunguje, protože ještě ten kluk dostane Gladbach. Tak ona paralelně jde nabídka z Gladbachu do Sparty, ale jemu jde nabídka na nějakou jeho smlouvu a pro ty kluky je to samozřejmě jako takový lákadlo, že ty hráče jako hrozně těžko v tom kádru držíš. Jo, to je jako aspekt, který se podle mě hodně jako přehlíží v tomhle směru. A ty si usnul. Ne, já si tady musel tak napadnout. Takový podryho okýnko nostalgický, že se člověk jako zakecá. Takže nemyslím, že Martin Vítík může být, nemyslím si, že teď je to jako aktuální, ale to ještě bude dlouhý. A může se stát. Ale spíš v tuhle chvíli myslím, že by byl překvapený, kdyby tomu došlo.
Já jsem si musel dát kapky do ucha, protože... Jo, já myslím, že jsi jako na Podryho, jakože když vždycky Podry začal, tak jsme si tady vždycky dali 20, že jo, to nám teď bude chybět tady. No, to nám bude chybět. Ale tyhle, jak tady kajtuju, tak včera jsem nechal vodu v uchu a dneska jsem se probudil. A to je nepříjemný, to já nemám rád, no, to je hnus. No tak to, já vzhledem k tomu, že jsem včera zkoušel 720, tak jsem byl v té vodě asi 40krát, tyhle. Rozsračkovaný, takže... No, když máš tam uchu, máš to zalehlý, to je všechno špatný. No, takže jsem vlastně nic neslyšel z toho dnešního vysílání. Ale o nic jsem nepřišel. Já to chtěl říct, a pak mi to přišlo moc ostrý. Jo. Sparta, no. Jak říkal jsi sám, nevešly se mi tam top 3 přestupy. Olatunji, přišel... Ševčík. Jo. Jako další posila. Surovčík. Surovčík, Japonce. Tak jak to vnímáš? Vlastně je to jenom takový jakože lehký vlastně jako doplňování a jeden velký prodej s tím, že jsme vlastně spokojení, protože odešel Trávník, jo? A odešel vlastně po dlouhé trápení se Čelůstka. Jasně. A byl tam nějaký konce smlouv, že jo? A Hanousek odcházel, myslím, tam byl snad jako za... To byl transfer, to bylo nějakých, myslím, 100 000 euro, takže na Kavčo, do Turecka. A končili ti nějaký hráči na konec smlouvy, že jo? Láďa Krejčí a Nica a Heča a tak. No hele... Je to takový jakože velmi, velmi jako decentní, že tam je vlastně jedno velký oslabení, když to takhle řeknu. A jinak... Jasně. Ještě to, a nebude to pozdě, když ti přichází Gomez a teoreticky někdo další? Nebude to jako pozdě? Po přípravě zase nemáš to... No je to změna oproti minimálně zimě, kdy Sparta vlastně před soustředěním měla podle mě všechny hráče už pohromadě v Marbele. Že tam Brian Priske měl celý tým. Teď vlastně ta Sparta ty přestupy dělá jako... I to trvá díl, nebo trvá je blbý slovo, ale prostě neměla ten kádr kompletní úplně na celou tu přípravu. Vlastně o tom, že ti přichází týden před začátkem ligy, necelej. Tam samozřejmě byla komplikace objektivní s těma vízama, ale i tak jako to jednání probíhalo od června, takže se to očividně jako nějakým způsobem protahovalo. A co se týče Gomeze, tam se přiznám, že mě se to jako blbě čte, co vlastně jako je teda záměr Sparty v tuhle chvíli. Jo, protože tam máš Asgera Serencena, Martina Vitíka, Filipa Panáka, který konečně zdravý, vypadá dobře, Láďu Krejčího, Patrika Vidru, který za mě už je hráč, který by mohl začít jako trošku polikat ty ligové minuty, a do toho ještě tam dalšího stopera. Jo, takže to mi přijde, nechci říkat zvláštní, to bych se nedovolil, zajímavý, sám se zavadí, co až bude představen, pokud projde medicalem, což snad asi projde, vlastně jaký bude ten záměr s ním, jak se to bude v té sezóně potom jako formovat. Já sám zprávám, vlastně ten Gomez. Může to být, jak se říká, může to být jako sichr, ale já si nemyslím, že ten vítěz jako je na odchodu v tuhle chvíli. Ale to se může samozřejmě stát a bude hrát prostě 3 soutěže a Láďa Krejčí je prostě stoper, který ale samozřejmě má furt přesah do té zálohy, kde ho budeš jako chtít využít. U Filipa Panáka nikdy nebudeš mít úplně 100%, že se to vydrží zdravej. Takže třeba se jenom jako sichruješ, může být. Třeba zjistíme, že Brian Priske s ním vyjede prostě na pozici jako pravýho wingbacka. Což je dlouhodobě slabina Sparty, že jo, Tomáš Wiesner, Jan Mejdr, Tomáš Wiesner určitě jako použitelnější a lepší do ofenzivy, ale s trošku liknavějšíma věcma do obrany. Honza Mejdr, no tak 0+0, tady se asi nebavíme o ničem úplně v tuhle chvíli. Byť nevypadá špatně v té přípravě, ale je to málo furt. Takže třeba je to varianta až takhle jako z pohledu Sparty, ale to se mi nechce věřit, na to podle mě nemá úplně ten chlapec jako somatotyp na 8,90. No jiným z toho, abych to jako zkrátil. Surovčík, kdo mám pro B tým v tuhle chvíli, minimálně zápasy. Michal Ševčík, to ať mi někdo když tak jako vysvětlí. Hraješ, ty vole, 3 poločasy, generálku s Anderlechtem, 135 minut, jestli se nepletu. Ty mu nedáš ani minutu, tomu Ševčíkovi. Ani na minutu ho tam nepošleš. A vlastně vysvětlení bylo, že trenér chtěl vidět jiný hráče. Takže tady si troufám říct, že ten má asi do sestavy jako poměrně dost daleko. Velko Birmančevič, pochopil jsem, že na fanoušky Sparty udělá dojem, já bych ještě počkal, primárně jako na jeho produktivitu. To, že on je rychlej a šikovnej, o tom se nebavíme, ale počkal bych, jak bude, dokáže být produktivní, že toho dost zatím jako zapařil v té přípravě. A o tom, že ho tady máš den s cestou. Takže jako
nemyslím si, že by Sparta nějak jako mohutně posílila. Ale bavíme se o tom, jestli vlastně posílení to, že si udržel Láďo Krejčího, že nějakým způsobem teda držíš toho jako Vyťase, že máš ten tým zdravý, že se ti vrátil Jakupešek vlastně po dlouhodobém zranění. Udělal si Honzu Kuchtu na přestup. Jo, jako myslím si, že hlavní síla Sparty v tuhle chvíli nemá být jako v těch přestupech. To je prostě v Brianu Priskem, v jeho týmu, ve způsobu té práce, což jsem si zase jako ověřil na soustředění. Pavel Vrba, mimo jiný, dělá jiný sport než Brian Priske. Dělá jinou práci, to si prostě pojďme říct. Když tam na to soustředění seš a vidíš to, tak je to jiná práce. To trenéřina, trenéřina. Promiň? A v čem? Hele, v intenzitě těch tréninků, úplně jednoznačně. V pestrosti těch tréninků, v tom zacílení na detail, na každém tréninku prostě piluješ nějakou konkrétní věc, jedeš jí do zblbnutí, jak magoři tam jsou ty hráči na tom hřišti, ale je to prostě potřeba. A to je něco, co já jsem za předchozích trenérů, nejenom za Pavla Vrby, abych byl jako fairway, neviděl v té Spartě. To jsem viděl částečně za Václava Jilka, kdy ale měl kabinu jako úplně rozjebanou ještě po Italovi, a teď to vidím u Brianu Priskeho. Takže já si myslím, že jako největší síla Sparty je prostě ten to fungování toho A týmu, ty procesy nastavený, ten tréninkový proces a že si myslím, ani si nemyslím, že by cíl Sparty bylo jako nalit do toho týmu teď jako obrovský peníze a přivést jako pět frérů do základní sestavy. To si myslím, že kdyby to Sparta chtěla udělat, tak už to měla udělat dávno. Že šlo spíš o takový jako lehký osvěžení toho týmu, protože o tom se vlastně Tomáš Rosický zmiňoval už zimně, že už zimně dělal nějaký věci s ohledem jako na léto, to znamená Kazimlači, Kankajdenen, fréři na přestup přicházeli, že jo, takže dlouhodobě s nima počítáš. V době, kdy třeba Sparta ještě úplně se netušilo, že možná vyjede až na titul, na ní jako Vila, což je samozřejmě pro ní super bonus, že to nevypadalo potom podzimu, ale už máš tady ty fréry jako tady půl roku, už je máš nějakým způsobem aklimatizovaný a teď by oba měli třeba jít výkonnostně jako nahoru. Takže ono se jde ty lidi na to koukají, takže prostě posilá nový hráč, jako je to, co nás zajímá, ale třeba Kajdenen může být o kus lepší, než byl. Začín může být dvokus lepší, než byl a celý ten tým to může jako posunout. Není to jenom o tom, že musíš přivést sedm nových hráčů jako v létě, aby si, jako si řekl, že ten tým je lepší. Zlepší se i tím procesem tréninkovým. To znamená, vidíš Spartu jako obhájce? Přiznám se, že ne. Dostal jsem v půlce to soustředění s Ráďou Baroněm, to je kamarád a člověk z PR týmu Sparty, hrozně šikovný a fajn kluk. A koukali jsme nějaký trénink a bylo, myslím, po zápase Šukaričky a já mu říkám, kamaráde, to bude minus 15, tak v té sezóně jako, minus 15 na Slávy dostanete. Tak na mě jako koukal. A s Anderlechtem samozřejmě Sparta už byla mnohem líp, takže takovýho rozdíl, jak říkám, ale v tuhle chvíli, jak teď prostě stojíme, jak jsou ty kádry postavený a těch informací máme ještě furt málo, pojďme se o tady tom bavit po 4-5 kolech a aspoň po nějaký ty kvalifikaci, to budeme jako chytřejší, ale výchozí pohled můj takový, já vidím Slávy več, se přiznám. Sparta začíná doma s Olomoucí, to vždycky říká, že Olomouc nemají moc rádi, ale je Olomouc ta samá, co loni? Já myslím, že může být Olomouc lepší. Já myslím, že Olomouc může být lepší. Lukáš Juliš, podle mě ideální útočník do systému Václava Jilka, pracovitý a není jiný na krok. A v přípravě to ukazuje, ty góly dává a Václav Jilk se vždycky na Spartě dobře připraví. Vždycky. Ale je to domácí zápas, pravděpodobně bude vyprodáno. Nemělo by to být pro Spartu nějaký. Jako Sparta by ty první tři kola, což je, jestli se nepletu, Olomouc, jedou do Zlína a mají doma Budějovice nebo Hradec nebo někoho takového, mám dojem. Jedou do Zlína, doma mají Pardubice a pak jedou do Jablonec. Jo, tak ty první tři kola, protože to jsou plně tři kola, odehraješ a jdeš na tu předkolu Ligy mistrů. Tak to by Sparta měla udělat jako na 9 bodů. Si myslím jako na klid, úplně jednoznačně. A pak jí to začne. A ono to není tajemství, že Sparta jako cílí ten pík té letní výkonnosti a tu připravenost na ten srpen a na tu Ligu mistrů. Na co jiného? Co jiného? Prostě samozřejmě, Ligu chceš dobře začít, to je jako 100%, nechceš prohrát doma Olomoucí, prohrál si loni doma s Libercem pro nikoho, nebylo to moc hezký, jako. Ale všichni jako samozřejmě ví, kde ti ta sezona reálně začíná. OK, pojďme ještě proťuknout Slávy, než to pro dnešek bude dost, protože už tak je ten díl nesnesitelně dlouhej, ale tak nás to baví a lidi si to můžou vypnout kdykoliv, takže to je v pohodě. A ona ta euforie časem opadne. Jo, dostaneme se pod hodinu. Teď nám to chybělo trochu. Jasně.
Tak Slávie, počkej, já tady k tomu mám i nějaké poznámky. Jak vnímáš Slávii a její léto? Protože to bylo oproti Spartě, no tak jak jsme u Slávie zvyklí, ne? Hodně, hodně aktivní. Strašně moc hráčů, hrozně moc hráčů dovnitř, pak ještě víc kolikrát hráčů jako ven. Já si myslím, že na Slávii jako cítit ten hlad a ta nasranost, taková, jakože vlastně dva roky po sobě ten titul nemáš. Teď ho ještě vykopla Sparta, což se ti jako taky moc nechcete, že Slávie opět jako investovala. A ještě spousta lidí jako řekne, že vlastně nechápou, co furt jako oni investují, teda by teď teda jsou Jiráskem samozřejmě jako nějak setrovaný na nějakou dobu zase. A já se strašně zajímal, jak se to prostě sedne. No. Jako ten potenciál v tom týmu je obrovský. Variant je tam na každou pozici jako mnoho. Ale jsou tam třeba samozřejmě i tahy, kterým já úplně moc nerozumím, se přiznám. Jako, ne ze vším, co Slávě udělala v létě, se jako stotožňuju teda zdaleko. A to? Nešel bych do Tyžanyho, přiznám se, protože se mluvil o tom, že Slávě třeba řešila Tyžany o Atunji, koho z nich si jako veme, tak tam si myslím, že sahla na blbou stranu a Sparta na tu správnou, to říkám to otevřeně. A vlastně mě nepřekvapilo, kdyby Tyžany v té hierarchii měl problém se do toho víc zapojit přes Jurečku, který může dát křídla. Mojmír chytil vypadá velice dobře, což jsem překvapený a přeju mu to, protože jsem o něj měl trošku obavu tím, že se věděl půl roku dopředu, že přijde a pak začali jako se řešit další a další útočníci, tak jsem měl trochu strach, ale tam si myslím, že ty žany úplně nemusí být ta trefa za ty peníze a co mi přijde jako hodně, hodně, hodně riskantní a zvláštní je příchod Šerifa Syriana. Syniana, pardon. Protože bereš Fréra, kde, myslím, že Slávě o tom mluvila, nebo to nějak komunikovali při příchodu, že 3 měsíce ještě bude zraněný. Zprávy jdou ve fotbal, že to má být díl, že to může být třeba až do Vánoc, klidně out. Volný hráč, jasně, tváří se to, že to je za nula, není to za nula, musíš mu bázno podpisovat něco za podpis, samozřejmě nějaký plat, vždycky tě to něco stojí, to je jasný. Kupuješ zraněného Fréra na pozici stopera, kde ti stejně to bude ty vole hrát Tomáš Holeš. Dřív nebo později. Přijde do tujího a bude to hrát Tomáš Holeš, možná to bude hrát celou sezonu už. Máš tam Ogbua, máš tam Osoua, Vlček vypadá fantasticky. Fantasticky. Jako co s ním udělal Radek Kováč během jednoho roku v Pardubicích, to si pojďme říct, že to by mu ve Slávi jako měli pozadit ruce, jako on jim toho kluka jako připravil a zlepšil. A děláš zraněnýho Fréra, ne úplně mladýho. To mi přijde, že jako všechno dobrý, ten Tyžany OK, Syniana mi nedává upřímně, se přiznám, smysl. Nemyslím si, že by ho Slávě potřeba. Tady někdo píše, Tyžany prý absolutně nestíhá na tréninku. Slyšel jsem to též. A plus další věci typu, že má problém zpracovat balon a podobně. A tak to víme, že on není žádný jako hračička, jo? Že to je to prostě kladivo do 16. No. Mluvilo se o tom, že to bylo něco, co minulý sezóně Slávě chybělo. Uvidíme. Uvidíme, jestli to tak opravdu bylo. Ale já si myslím, že v tom jako v té paletě těch útočníků a těch typologií má Slávě lepší výběr, než je ty žány. No, překvapuje tě, že jako odhadovaná sestava je bez Lingra? Že to zase může odskákat kluk, kterýmu tady říkáme srdce Slávě, který už zase začne na lavičce, že se z něho stává takový Solskjær? Hele jo, na druhou stranu u něj se taky furt tak jako čeká, jestli náhodou si Slávě ještě jako během toho leta neuteče. Vždycky se to může stát, jako se to třeba může stát u Václava Jurečky, byť chápu, že tam jako Slávě na tom nechce jako vůbec slyšet, tomu rozumím. Ale to je právě ten problém, jo, že u té Slávě máš tak široký kádr a tak kvalitní, že vždycky budeš tak trošku jako koukat na to, jaký fréři se ti tam vlastně jako nevejdou. Jo, to je prostě jako ten převis tam je jako obrovský a tak Jinda Trpišovský to má rád jako těch hráčů hodně. Otázka je, jestli prostě neskouzne do nějaký jako zase rotační jako spirály, která ho může, protože on je těžký, jo. My jsme mu samozřejmě za to jako občas nakládali, oprávněně, samozřejmě, že občas to už bylo fakt jako za hranou, ale ty taky chceš ty kluky všechny jako krmit těma minutama a oni ty fréři tu kvalitu mají a tom tréninku vypadají dobře. Je to složitý, no. Je to jako složitý. Pochopil jsem, že Slávě ten kádr tolik nezuží, že snad o 2-3 hráče, takže tam furt bude jako hafo. Jo, když se jenom podíváš na výčet těch útočníků, tak to je prostě to je jako monstrózní číslo, že jo, co oni tam mají.
Takže jsem na to zvědavý. Jako kvalita tam je, ale musí to všechno udržet pohromadě. A furt tam bude to, co si myslím, že u té Slávy pořád je, že ty opěrné body toho týmu, za mě, co měl by ty opěrné body, což je prostě Ševčík a je to Holeš, a měl by to být Provod, jak vydrží zdravotně. Takže si myslím, že třeba ten Ševa bude injury prone, jako už furt. Že ten prostě, nevěřím tomu, byť bych mu to přál, že vydrží půl roku zdravý. Okay. To je stejně k nějakému lepení, budeš prostě nevyhnutelně jako dotlačený. Nicméně přesto přeze všechno si myslí, že Slávě získá titul na konci sezóny. V tuhle chvíli jí dávám větší šanci, ale čekám, že to může být jedna z nejlepších sezon za poslední roky, co se týče Sparty a Slávě, jak se o to budou řezat. Protože oba ty týmy, tak Slávě, byť nemá dva roky titul, tak je stabilizovaná výkonnostně nějakým způsobem, s nějakýma výkyvama. Sparta se tam konečně k ní přirazila a já si myslím, že to fakt může být jako super, super souboj těch dvou. Ale v tuhle chvíli teď vidím jako trošku vejš Slávy, ano. Ale třeba i proto, že prostě uvažuju v tom, co je teď a Sparta nemá Gomana číslo jedna. A pojďme si říct, že bez Matěje Kováře to může být jako komplikace, protože to může hrozit jako velkým oslabením. Nemusí se do toho nového Gomana trefit, může být jakýkoliv jiný problém a Goman je naprosto klíčová pozice. Takže mít Sparta Kováře a třeba bych jako na to koukal jinak, ale v tuhle chvíli ho nemá. Nepočítám s tím, že ho bude mít, nebude mít, prostě uvidíme. V tuhle chvíli k dnešku za mě mírnější favorit Slávě. Mírnější o pár procent, nemyslím, že tam bude nějaký za mě extra rozdíl, ale prostě, že Sparta mě trochu přesvědčila s Anderlechtem v té generace, kde fakt vypadá dobře. Fakt okay. Jsem to dal koukat. Já tady se snažím připojit na Tip Sport, ale nějak mi to z nějakého důvodu, protože jsem v Řecku... Myslíš kurzy na favorita? Na titul? No. Já se podívám, já jsem na to koukal skoro okolností, myslím, včera. A je Slávě. Hele, Slávě 1.75. To je docela nízko. Sparta 2.4. A Plzeň samozřejmě tam toho tak 10, no. Tak. Jdu si vybrat boty. OK. Jo, 1.75, 2.4. Zajímavé. Jakože to bych jako si dovedl představit třeba 1.9, 2.1. Bych to viděl třeba já ty kurzy. Jako. V mírný prospěch pro Slávy, ale to nemusí být za chvilku vůbec jako relevantní. Víš, co je zajímavý? Nejlepší střelec. Koho bys typoval takhle bez toho, aniž by se spodíval? Jurečka. Kurz 4, Jurečka. A pak? Kuchta. Ten je až třetí. Tam ještě jde mezi nima. Kdo? Mojmír chytil. Mojmír chytil. Ty bláho. Tak to bych, jako mojmu nevím, nebyl bych si tak jistý, ale jako já si myslím, počkejte, já jsem si to teda jako otevřel. Hele, Durosin mi, kurz 8. Ty vole, to je podle mě value, jako. On ten Duro bude fakt dobrý. On bude fakt dobrý. A bude střílet penalty? To si nemyslím v Plzni. Tak. A to vlastně máš 50% go pryč, viď? Toho týmu. Jak, no. Víš, jako. Je to důležitý aspekt. Samozřejmě třeba v případě Sparty, že jo, tak Láďa Krejčí tam nasekal kolik? 9-10 minulý sezóně? Jako no, zpět, no, jako, no. Víš, jako, že penalty jsou strašně důležitá věc, když chceš stát. Když je kopeš. No. Taky Láďa Krejčí, hele, stoper a kurz 20 na něj, jo? Jakože na stopera jako ne tak vysoký, jako. No, když jsme viděli, vole, závěr loňské sezony, tak klidně by to na ně šlo dát, že jo? Jako počkej, on, kdyby ten podzim nemarodil skoro celý, tak ty vole, no, tak je jako, nejlepší střelec možná. Jako. No, ale jako já říkám, já bych jako Jurečka Kuchta za mě OK, Olatunji OK, Mojma nevím, ale ten Drosen mi přijde jako velmi zajímavý, takový jako sleeper tip. A já si myslím, že Almáši může být jako, že to může být jeho sezona, tohleto. Myslíš? Myslím si, že jo. Že tak kdy jindy než teď. Že on to podle mě to v sobě má, teď měl jako, měl by být zdravý, všechno tohle. Má tam člověka, který mu to může dávat, toho Evertona. Má tam lidi, kteří na ně budou pracovat, odešel mu konkurent. No, já bych toho Tanka úplně ne to, ale jako jasně, já ti rozumím, kam jako míříš. Za mě Almáš je 13-15 gólů a sezonu. A já myslím, že ty nejlepší střelci by se mohli tady ty sezonu dostat vejš. Nebo chtěl bych tomu věřit. Jako.
Almáši si myslím, že by mohl kopat mimochodem i penalty. Na rozdíl od Jurečky chytil možná jo. Kuchta asi kopat penalty nebude, Mikvan Buren asi taky ne. No, ale Mik van Buren, a to je zase, jo, máš ještě vlastně Mika van Burena, jako, že ten útok té Slávě, že to opravdu, jako ty vole... Válec. No, ale stejně tam budeš třetí kolo místo do Tecla, že, v základu. O tom se nebavíme, jako. Kopne si ještě Standa Tecla v základu letos? Určitě. V poháru? To bych překvapený, kdyby ne. Tak podle typologie asi zápasů, ale vždycky jako ten Jindra jako našel cestu jako do té sestavy jako nějak dostat a já bych byl překvapený. Jako nemyslím, že by jako měl být úplně odstavený, byť by se nabízelo, že to je vlastně útoční číslo 4-5. Nemusí vůbec být, nemusí vůbec být. OK. Něco odkope určitě. OK. Dobré, černý kůň? Jablonec. Jablonec. Jo, Peltonen, hele, basa, nebasa, trestní oznámení, soudy, nic, jede. Hrne tam hráče, zajímavý hráče za mě. Že jo, duo ze Sparty na hostování, dobrý, Alegue, prej trochu jako pičus lidsky, ale dobrý fotbalista. Čanturašvili, dobrý fotbalista. Jsem zvědavý, jak to uchopí Radek Látal. To je takový mu jako otazník. Ne takový jako u Pavla Hapala, shodou okolností jako velký kamarádi. U Pavla Hapala je to spíš jako nevíra v něj. U Radka Látala je to spíš opravdu jako otazník, jak to bude vypadat, že v Olomouci to nebylo úplně ono. Jablonci by to mohlo sednout líp s tím jeho přístupem jako, když to řeknu jako tupě, méně kreativity a víc té práce a té síly a toho nasazení. A Jablonec, když by tady to se jako sedlo, tak Jablonec má velice dobrý tým a můžou být. Říkám, já je vidím když na 4. a 5. flag. Jablonec. Hmm. No a tak záchranářský titul máme hned v prvním kole. Karviná Zlín. No, samozřejmě Karviná bude mít problémy. Karviná bude mít jako problémy. Nemyslím si, že ten tým je tak konkurenceschopný na ligu, se přiznám. Zlín. Hele, třeba se v Pavlu Vrbovi něco během toho léta prostě jako zedmulo ještě a nějak to bude vypadat. Já si spíš myslím, že ne. A byť to jako říkám nerád. A ne, já to říkat nebudu. Prostě je to záchranářský souboj, tady ty dva. Karviná a Zlín. Kdo myslí, že přímo spadne? Typuju Karvinou a někde ve skrytu duše se modlím a doufám a věřím, že to nepostihne jeden klub z Jihočech, ke kterým mám teď jako nějakou citovou jako propojenost menší. A tím se dostávám k Budějovicím. Nemůžeme to minout. Podry dnes... Konečně mu můžeme umýt prdel. Dneska pozvání nepřijal. Ani si to možná ještě... No on lítá podle mě. Hele, máš týden do začátku ligy, nemají ten kádr podle mě postavený, že ještě by potřeboval 2-3 hráče, takže já myslím, že ten lítá kádr na holi. Asi to můžu přečíst, co mi napsal. Jestli budete třeba hodinu vysílat, tak možná to během toho, jo. Ale sedíme u tabule jmen a kouří se nám z palice. Já jsem si včera mluvil, my jsme se potkali v Karlíně na chvilku a říkal mi něco podobného. Jo. No oni než mají ten kádr podle mě hotový. Kompletní. Potřebuji ještě 2-3 hráče a já mám prostě trošku obavu. Se přiznám. Že by to bylo až na sestup? Na sestup jako přímej snad pro Boha živýho jako ne, ale bez starostí si myslím, že to jako nebude. A mě se to jako fakt říká blbě, jo. O tom může vypadat, že teď jako tady se krásně nám bude jako rej do Podryho, jak je to jako v píči. On tam je jako s cestou týden, takže jako pro ně to je taky složitý, jo. Než si to všechno jako postavíš podle sebe, tak to ti něco zabere. V Budějovicích s majitelem, jaký tam je, ještě trošku víc času, že to zabere. O tom se taky asi Podry v čase přesvědčí, já se přepokládám. Ale já mám trošku obavu. Já mám jako já z toho kádru Budějovice mají obrovskou výhodu v těch trenérech. Jako Zápo a Mára Nikol jsou jako opravdu velice dobrý, velice jako kvalifikovaný a je to vlastně ta největší síla
kterou můžou Budějovice do té sezóny jako vložit. Je ta jejich erudice a ta jich, jako, ten jejich způsob práce. Ten kádr jako takovej mi přijde, že prostě není dostatečně kvalitní. Není to podle mě tým třeba na první osmičku, na první devítku, desítku. A v tu chvíli už musíš být trošku v tom mixu jako potenciálních sestupivších, byť si myslím, že ne, protože prostě sestupuje jeden a tam já tu Karvinu vidím docela jako silně, ale u těch Budějovic nejsem úplně nejklidnější, že by jako měl mít jako sezonu bez těch starostí, které se přiznám. Ale zase, ten kádr ještě není hotový, ještě se to bude jako hejbat, že přestupy, jak máš otevřený do půlky září, takže může se něco zdít. No. No, tak se pojďme zeptat mistra. Dobrý den, čau, čau. Čau. Co říkáš na ten dres, ty vole? Co říkáš na přestupy Sparty? Obecně musím, ne, jako, já to beru jako seriózní otázku, obecně musím říct, že naše konkurence, ačkoliv my nepovažujeme samozřejmě Spartu a Slávy za naší konkurenci přímou, nicméně jsou to soupeři v lize, tak musím říct, že jejich jakoby práce je příkladná a svým způsobem si z nich bereme i... Příklad je asi těžký a ne úplně správný slovo, ale my díky tomu vlastně vnímáme, v jaký pozici jsme. Velmi dobře vnímáme, v jaký pozici jsme my a v jaký pozici jsou tyhle týmy. Konec konců proti jednomu z nich vlastně hned ve druhém kole budeme hrát a poznáme to na vlastní kůži. Co mě zatím jako velmi uklidňuje, nebo to je zase taky asi takový blbý slovo, ale minimálně je to příznivý, je vlastně chování trenérů v té aktuální situaci naší. Jo? To znamená, a on už to vlastně, já jsem kousek toho slyšel, Vacíno o tom mluvil, pokud někde máme nějaký poklad, tak teď ho vnímám jednoznačně v osobách Tomáše Zápotočního, Marka Nikla, ale i Jirky Kladrubskýho, Jirky Lercha. Jo? To jsou kluci, kteří mají velkou odpovědnost za to mužstvo a mají obrovské schopnosti to mužstvo připravit po psychické i fyzické stránce na ty velké výzvy, které nás čekají. A nebudou vůbec jednoduchý. No tak jaký to je, se zeptám, protože je to určitě asi jiný, než jsi představoval, než jsi vysněl, nebo než jsi zmyslel. Nebo je to takový, jaký jsi zmyslel zatím? Není to jiný. Není to jiný, je to vlastně to, co člověk poznává v těch takových jako detailnějších principech, nebo vlastně věcech spojených s tím doplňováním kádru i v těch jako různých diskuzích, to, jak se vlastně k tomu přistupuje, tak jediný, co vlastně na co člověk narazí je, že je to pomalejší, než si třeba sám představoval. Že je to složitější, jo, samozřejmě. Ale to je zase daný tím, v jakých my se nacházíme, jako, v jakých my se nacházíme reálích a jak silní jsme. A třeba, co jsme si i vlastně vytyčili na začátku, co chceme dělat a jakým způsobem chceme doplňovat to mužstvo. To znamená, my se chceme v zásadě chovat, řekněme, jakoby investičně. To znamená, aby jsme měli kádr pokud možno co nejvíc svůj vlastní, nedoplňovat ho tedy jako pomocí hostovaček a tak dále, což se nám zatím daří. Kdybychom přistoupili k hostovačkám, tak si myslím, že už jsme dneska na počtu, na hráčském počtu, na kterém chceme být a máme víceméně vyřešeno, uzavřeno. To nejsme ještě aktuálně. Za mě, a teď jsme se o tom bavili i s Tomášem, před nějakýma 10 minutama, akorát odešel před 15, tak ještě nějaký 2-3 hráče pro náš klid potřebujeme udělat. A pořád ještě vlastně se bavíme o tom, aby to byli hráči naši vlastní, i když do toho, do té diskuze i něco, nějakou tu hostovačku jako připouštíme. Jo? A to vlastně nás samozřejmě jako malinko zpomaluje, protože jsme se koukali samozřejmě v průběhu toho léta i do zahraničí. Udělali jsme i hráče ze zahraničí, ohledně třeba Vincenta Trumera, že jo, z Rakouska. A byť to zrovna je příklad, kdy to šlo poměrně rychle, to byl hráč, který byl hotovej plus minus za 5 dní, což je poměrně jako svižná akce, tak jinak jakoby zjišťujeme, jak složitý v těch jiných případech je vlastně ty hráče přimět, udělat rozhodnutí, odejít například z rakouské ligy, jo, nebo měli jsme i políčeno na hráče ze španělské druhé ligy, který už byl dokonce i tady v Budějovicích. A tohle to jsou takový ty drobnosti a detaily, který si myslím, že ještě nefungují tak rychle a tak kvapně,
aby my jsme se třeba na to mohli i v průběhu toho přestupního období spolíhat, že to určitě dopadne. Jo? A trochu nám to tu práci samozřejmě stěžuje. Ale zase na druhou stranu znova se vrátím k tomu, v jakých jsme reálích a co chceme dělat, kam se chceme dostat. A je naprosto nutný na začátku této řehole s tímhletím počítat. A víceméně se s tím jakoby smířit, nebo respektive pracovat na tom, aby to bylo v budoucnu lepší. OK. Jsou cíle vlastně být nad tou záchranářskou skupinou, nebo jsou nějaký jiný? Jsou nějaký cíle, které si vytyčili hráči sami, hráčská kabina s trenérama. O těch mluvit nebudu, protože to je jejich věc. A pak je můj pohled, a já nemám cíle vůbec žádný, abych se přiznal. Z jednoduchého důvodu, protože práci, kterou my chceme dělat, tak tu by neměla znehodnotit, anebo přehnaně oslavit jakoby jedna sezóna, když to řeknu. To není prostě, to není smysl jakoby té naší práce. Pokud my vlastně chceme být, řekněme, stabilní a úspěšní v nějakým horizontu časovým, tak nemůžeme tady začít po 8 až 10 kolech bláznit, protože máme málo bodů. Jo? A snažím se vlastně o tomhle přesvědčit, jak doktora, majitele, doktora Koupka, který na to slyší, tak samozřejmě podobné diskuze vedu i s Tomášem a s Markem, tak aby vlastně oni se necítili být jako pod až takovým přílišným neadekvátním tlakem, který by je mohl jako ovlivňovat té práci. Jo? To znamená, já chci, aby, a to se mi líbí, já chci, aby ten tým sám na sebe vytvořil tlak, aby ty hráči sami věděli, co chtějí, a ať mají ty cíle vysoký, ale já nebudu jako tu práci hodnotit prostě krátkovitě na základě nějakých krátkodobých jako period. Jo? Nebudu, protože to bychom si opravdu, myslím si, komplikovali ten náš život ještě víc. Mm-hmm. To znamená, když se zeptám vlastně, jako tak ta filozofie je, kdyby jako by bylo nejhůř a spadlo se do druhé ligy, tak jsme v pohodě, protože jdeme po nějaký cestě. To zase ne. Jako samozřejmě, a to jsem chtěl dodat, pokud něco skutečně musí být pro nás tabu, tak je to sestup. Jo. To je naprosto jasný. Jo, protože to by ovlivnilo celý chod toho klubu. Nepochybně. Jo, ale tohle je věc, kterou všichni vědějí. Jo, to prostě není nic. No ne, nic, tak já jenom, ať víme, kde jo. Je hranice, nechci říct toho volnomyšlenkářského přístupu, ale toho přístupu budujeme něco z vizí a vlastně jako nedíváme se tolik na tabulku, tak ta hranice je ten sestup prostě. No, pochopitelně, ty chceš, aby ten mančaft byl pokud možno co nejvíc jakoby mentálně v pohodě a víš zhruba, jaká je ta hladina ligová, kde ty kluci v pohodě budou a kde budou mít jako dobrý prostor pro tu práci. Proto si s tím třeba i trochu hrát a tak dál. A to samozřejmě nebudou v momentě, kdy se nejen třeba vymácháš v těch spodních vodách, ale kdy budeš vlastně i jakoby blízko tomu. Jo? Takže je jasný, co tím chci říct, že pro nás nějaký střed tabulky, případně ta první polovina, by byla ideální jakoby takový ten základ pro to, aby se tady dalo něco tvořit do budoucna a mít pro to nějaký, řekněme, prostor. No. První polovina a Vacino roztáhnul rohlík. Tak jasně, že ty pochybnosti jakoby budou. A to si myslím, že je úplně normální a jim se ani bránit nebudu. Hele, a jaký stylem hry se chcete prezentovat? Jakože co je... Tady je co velký, je... Jo, tady je velký tlak na to, nebo představa a i podle toho se snažíme hledat ty hráče, to znamená nějaká ideálně kombinační taková jako, já teď hledám to správné slovo, aby to bylo co nejvíc vystižené, ale v podstatě jakoby ten tlak na to, aby to mužstvo hrálo do ofenzivy a kombinačně, je tady od trenérů velký. Jo? Oni trochu s legrací, když se bavíme třeba o nějakých problémech v defenzivě, tak na to odpovídají, jako teď, jaký problémy v defenzivě, my budeme útočit. Jo? A je to jako samozřejmě s nějakou nadsázkou, ale my i vlastně tohleto budeme potřebovat jako dostat do těch kluků, byť už si myslím, že už se to dělo vlastně na jaře, teda v době, kdy kluci tady začali fungovat, trenéři, a je to proto, aby vlastně z těch hráčů si dostával takový to nejlepší, nejzajímavější a byli teda tím pádem i nejzajímavější případně pro ten trh,
pro ten případný prodej. No, z tohoto důvodu se na to i takhle díváš, jo? Protože velkou díru do světa neuděláš proto, že já nevím, z prvních 5 zápasů urveš 3 plichty a budeš spokojený, že si v těch zápasech neprohrál, ale zajímavost tvýho výkonu nebude veškerá žádná. Ale to nám všechno ukáže vlastně až ta liga. Jo? Já sám třeba jsem hrozně zvědavej, jak to bude vypadat, protože my vlastně za celou přípravu, dá se říct, jsme naplno jakoby neodkryli karty, když to řeknu. My jsme za celou tu dobu nehráli ani jednou v nejsilnější sestavě, v nejsilnějším složení a v nějakým i takovým nejlepším naladění, jo, i fyzickým a tak dál. Vlastně, ty jsi kýval hlavou? Ne, jako bacha na to odkrývání karet, jo, protože vždycky, když někdo řekne, že neodkryl karty, ty vole, tak pak dostane strašně na budku, jako. No, ale tady to je objektivní zhodnocení situace, protože my jsme ani jednou nehráli v nejsilnější sestavě, ani jednou jsme nebyli, jakoby řeknu, fyzicky v topu, tak aby jsme třeba ty kluky ušetřili 2 dní nějakého přísnějšího tréninku, aby do zápasu šli s lehčíma nohama. Jo? Tam byly i situace, kdy klukům bylo třeba i trochu blbě z té zátěže a tak dále. Takže jo. V takovýchhle intencích to jakoby bylo. Jo? Jo. Hele, za mě, jak říkám, no, jako za mě prostě Budějky mají zlato na trenerské pozici a jistotu toho, že ta hra, ať už ten tým bude jakýkoliv a v formatě hráčů, jakákoliv, bude mít prostě nějakou strukturu základní a nějaký parametry. To si myslím, že prostě jako daný, o tom se bavit nemusíme, to jsme viděli na jaře, kdy za mě jako zhovno opletli bič, tím, jak z toho utekli ty Budějovice a vlastně úplně jako do té střední skupiny. Mám trošku obavu, že to, co říká Podry, a dává to smysl, a byl by to jako ideální svět, tak v něm jako nejsme a určitě v něm jako nejsou v Budějovicích. Jo, jakože představa, že majitel klubu, potažmo lidi, kteří do toho klubu dávají peníze skrz nějaký sponzorství, jim bude jedno, jestli se 14. nebo 6. a nebude je to zajímat. Ne. Přijde bod, kde je to zajímat bude, a to je právě přesně to. A pak ty silný v té cestě vytrvají a neuhnou s ní, vole, a jdou. A těm se to může vrátit, v Čechách jiné takový není. No, pokud tady my máme trochu zvíru. Pokud budete první, jakože už máte být první v tom, že budete první ziskový klub, tak na to se jako počkám, protože, kámo, bavili jsme se o tom. Ne. To se teprve uvidí, jako. To si můžeme říct už teď asi. Ale co se týče těch výsledků a toho, té trpělivosti, tak na to jsem jako hodně zvědavej a byl bych příjemně překvapený, kdyby to tak bylo. Upřímně to říkám. Ale v tom máme trochu výhodu, že vlastně struktura našeho financování je taková, že nám asi nějaký partner. Vidím to no, nám nějaký partner asi nebude říkat, že se mu nelíbí hra a tudíž se nedá určitý obnos. Jo. Jo. OK. Poslední věc. Máš už motéle, břiše? Těším se na to. Já jsem takový, že moc ty emoce jako nemám a jsem to jako poznal na těch přípravných zápasech. Jako štval mě třeba ten první poločas u Újpeští. To mě vyloženě štvalo. To bylo to poslední utkání, který jsme prohráli 1-4. A po poločase se prohrával 0-3. Tak to mě vadilo, upřímně. Jo, ale ověřil jsem si mimo jiný jakoby i na tom, že dokážu s určitým nadhledem to jako pozorovat a ne se úplně nervovat nebo propadat něčemu. Jo. A vlastně, kdybychom propadali, tak už teďka budeme chtít mít ten kádr úplně komplet hotovej a nemáme. A chceme se vlastně zachovat co nejrozumějíc v té naší situaci. Takže tě neuvidíme s Lozou Šátkem mezi střídačkama šílet po půli. To určitě ne. Určitě ne. Ale spotřeba cigaret se možná zvedne, ne? Trochu. Cože? Spotřeba cigaret se možná trochu zvedne, ne? No tak to je otázka, no. Může se to stát. Může se to stát. Já bych to předpokládal, no. Budeme, no, ten los není dobrý, kámo. Ten los není dobrý. Není jedno. Je to přísný. Je to přísný. OK. Dobrý, no tak jo. Tak, a ještě jedna poslední věc. Cítíš zvýšený zájem vlastně jako že musíš cítit, ne? Jakože o svou osobu a tím pádem o ty Budějky. Protože je to pořád senzace to, že ty jsi vlastně sportovní ředitel, to si pojďme říct jako na rovinu. Cítím ji,
Na druhou stranu cítil jsem ji nejvíc v momentě, kdy se to jakoby medializovalo a kdy k tomu docházelo postupně, ale rychle jsem to jako vyfiltroval. Jo? Takže dneska třeba o těch věcech moc nevím, co se děje kolem, co kolem lítá. Jo? A nevím o nich jakoby cíleně. Jo? To znamená, bráním se tomu tak, aby ke mně tyhle věci nedolejhaly, protože pro mě nejsou důležitý. Ale pokud by měl být třeba větší zájem o budějky kvůli tomu, tak budu jedině rád. Ať už jakkoliv, jo, svým způsobem. Protože třeba i jeden z našich jiných cílů, když odlídnu od těch sportovních, je, aby třeba na Dynamo chodilo víc lidí. Protože doteďka byla nějaká průměrná návštěva kolem 3,5 tisíc a byli bychom rádi, aby jsme tu kapacitu byli schopni naplnit s nějakou určitou pravidelností třeba i 80%. To by bylo hezký. No, hele, hned, ta sledovanost je daleko větší. Psal mi jeden moc šikovný, co dělá videokontent. Pošli mi prosím tu číslo na Podryho, že bych mu pomohl nakopnout video identitu Budějic, jestli na to má fokus a kapacitu. Je to sympatiák, jsme se na zapíjení paní Medy, myslím, že bychom spolu. Jo, tak to mi dřív nikdo kvůli Budějící mě psal. To je hezký. Takhle, na tohle úplně fokus a kapacitu nemám, ale byl bych schopný to aspoň zprostředkovat. Takhle to řeknu. Tak je to marketing. Dobrý, budeme se těšit na tvoje kouzla a čáry, milý Harry Potře pod roušku. A držíme ti palce asi oba dva. A myslím, že i fanoušci zajímají. Děkujem, díky. Tak si to užij na Slovácku, když nic jiného dobré víno bude. Já asi s kávičkou. OK. Díky moc, mě se hezky. A nekurvě to tam. Díky. čau. Tak, to byl krátký výlet do světa sportovních ředitelů a bude jich letos víc, to můžu slíbit. Druhý den v práci, jo? Druhý den vlastně oficiálně jako v Budějovicích. A už se tam, jo, už to má čas v půl dní vypindávat, jo. To má místo obědové pauzy. Ale pojďme to uzavřít. 2 hodiny 6 minut. Možná nejdelší zajíc historicky. Pojďme si nasázet na první kolo. Tentokrát už musíme sázet oba dva proti sobě. To mi jasný. Jsem na to zvědavej, takže pojďme si otevřít ty kurzy typáče. Jestli to máš, já to budu muset asi nastřílet s nějakou zpětnou, protože se mi to prostě tady nedaří úplně ideálně. Řekové blokujou asi. No, tak kurde. Ale já ti klidně řeknu. Já si myslím, že vím. Pojdi. Ale, to tam mám. Kamaráde, já tě poprosím. Nebo jak to máš? Jedu jako od zhora, jedu Českou ligu. Já si s ní úplně krásně vystačím tady to kolo. Poprosím tě, jedničku na Slovácko s Budějovicema, zdravím Podryho, ale prachy souvisí s kamarádství, že jo? Takže jedničku na Slovácko, samozřejmě. Já to nemůžu právě takhle dělat, protože já se nedokážu dostat teď momentálně. Tak já to tady můžu jako říct a pak ti to jako můžu naposílat klidně, ať jako tady to máme černý a bílým, jako že víme, co jsem trefil. Já zkusím ještě jednu věc, jestli přes VPN, když bych se připojil na Čechy, by to nefungovalo. A to bude vteřina. Jo, už jsem zpátky. On totiž TipSport aktualizoval aplikaci a mně se to nechce stáhnout. Tak ještě jeden tady rychlej. Pokus. Jestli to vyjde nebo ne. Hele, zdá se, že jsem tam. Jo, ty vole, dobrý. Tak chviličku, najdu si tady fotbal. Česká liga, tam hned. Tam to mi stačí, tady ten rybníček. Takže Karviná Zlín na Karvinou 2,52 a na Zlín 2,86. 3,36 je remíza. Wow.
To je s dovolením zápas, který vynechám, protože to je opravdu, to může být jako minus góly, ošklivý, nehezký. Ono to pro nikoho většinou jako nebude mít pěkný zápasy, jo, ale tady fakt těžko, jako těžko čitelný za mě úplně, jako. A hlavně okay. To jsou Moráci, pojďme dál. No a kdyby jsi měl tipnout? Kdybych měl, tak bych šel s domácíma. Ale jenom protože jsou domácí. Ano. 60% lidí jde s domácíma na typáči, 2,52 kurz. Pardubice, no, potom, co ten z ní předváděl se s tím Vrbičem Debrbě, jako, víš, po tom jaře, jako, co oni převáděli. No. Ale těžký. Pojďme dál. Pardubice. Taky nebudu dávat, ale vzhledem tomu, že Bohemka hraje pak v tom Norsku s tím Bodo, tak si myslím, že jejich fokus může být spíš tam. A Pardubice asi nemají stopery. Jako Bohemka je favorit, Bohemka má jako i dál stavbou toho týmu, takže vyhrává větší šance jí, ale ne takový, aby jsme do toho dávali naše peníze. Ale Nepro. Už si dám Plzeň v Teplicích. Plzeň v Teplicích za 1,69. Yes, to bych si tam dal určitě. 95% lidí to takhle vidí. Jasně. Slávě, Hradec, tak tam se nebavíme, že jo? Tam asi... Tam to chceš? Není to... Má to smysl? Nemá. Tam se nebavíš o to, jestli, ale o kolik. Jako. To ne, mám to jiný. Hele, Liberec, Baník. No. Dvoječku, prosím. Baníčku věříš za 3,10? Věřím, a když to nedopadne, tak ti aspoň příště umyl prdel. Nech se to asi skurvili. Věřím. A hlavně ten Liberec si myslím, že bude ještě dost syrovej. Teď přišel od toho Olatunjiho. Zkusil bych Baníček. Za dobrý kurz jsem překvapený, že to je také kurzově vypsaný. Musím říct, že teda jako mě to překvapuje. A 63% lidí to hraje. Tak na Ostravsku tam se vždycky sázal historicky, že jako. A ještě bych tomu prosil dvě jedničky. A to... Sparta, ano. A Slovácko, jak jsem říkal. A Slovácko za dvě, ne, počkej, to jsme jinde, Slovácko... To má s Dynamem. Jo, za 1,54. Prostě peníze jsou víc než kamarádství, takže půjdu proti podrymu. OK. No, tak jo. Když to tam pošlu, je to kurz 10,56, to je hezký výkop. A tím pádem tady máme přijat do arény, co znahnal tím Baníkem samozřejmě. Ale tak já půjdu s Moravákama, já půjdu Karvinou, já půjdu za 2,52, já půjdu Baník. Jasně. A já půjdu Plzeň, tý taky věřím. Mladá Boleslav hraje s Jabloncem. 1,9 boule, 3,73 Jablonec. Tak když jste všichni říkali, že to je černý kůň. Ale jo, no. Ale jako koukal jsem na to, ale že bych se jako řekl, že ten Jablonec tam jako musí nutně vyhrát, to bych o tom nebyl přesvědčený. Jako. A ta Boleslav, tam je, ale já jsem třeba na Boleslav, oni jsme vlastně jako nemluvili. Není důvod, že jo, nikdo nefandí Boleslav. Jo. No. Kromě pana Duvka. Já jsem třeba na Máru Kuliče, jak to jako bude vypadat. Jako vlastně jedno věc mezi trenérama. Vynechal bych ten zápas. Šel bych od toho. Hmm. No, tak já tam dám neprohru Jablonce. A to Slovácko, ne? Slovácko a Sport. Proti podrymu musíme hrát. Slovácko a Sport. Podrám, děláš to spoustu peněz, to ani neví. To byl náš nejlepší tah, poslat to do Budějce. Jo. Jsme tam postavili trojského koně a ty to tady začneme totálně jako tahat. Jako. Ale než jim to tam dojde, jo, v Budějovicích, než se tam proberou na hluboký, vole, frajeři a dojde jim to, vole, co se tady vlastně všechno děje. Přesně. Bylo mít po 10 kolech 3 body, jako, a my tady úplně jako, tyjo. Krásný. OK, dobrý, tak jo, ukončíme to tady tím komentářem. Teď to posral vacínu, Bolka ti chtěla dát nabídku, aby se dělat spokojního ředitele. Takovou nabídku jsem nedostal. Maybe next time. Dobrý, tak jo, super. Dobrý. Těším se na to, příští týden jsme tady zpět už po prvním ligovém kole a budeme přinášet ještě nějaké novinky, tak se na to můžete těšit. Yes, je to tak. Tak jo, díky moc. Bylo mistý, tě Bůh, borcí. Čau. Mějte se hezky, Fight Life pokračuje. Adios.